debata, která je doprovodným programem výstavy věnované nájemnímu bydlení, se jmenuje Potřebujeme nájemní bydlení a chtěli bychom se v ní zabývat sociálním a ekonomickým rozměrem finančně dostupného, zejména nájemního bydlení. A úplně na úvod mi dovolte, abych se představila já. Já se jmenuji Lucia Kariášová. Mými oblastmi zájmu jsou sociální věci, lidská práva, rovnost žen a mužů a jsem mimo jiné, kromě všeho možného, taky zastupitelka jedné z městských částí v Praze. A dále potom mi dovolte, abych představila taky naše dnešní panelisty, kterými, jestli si mohli povšimnout, jsou samý muži. Byla pozvána hodník jedna žena, která ovšem nakonec účast odřekla, takže já tady budu ženskou část panelu zastupovat dnes bohužel sama. Ale pojďme na představení panelistů. Po mé levé straně jako první je Matěj Stropnický, který je předsedou strany Zelených, je zastupitelem jednak na hlavním městě Praze a taky na Praze 3. A v minulosti byl náměstkem primátorky hlavního města Prahy, kde se zabýval územním rozvojem, územním plánováním a v rámci svého působení i na Praze 3 se zabýval velmi intenzivní otázkou bydlení. Dobrý den. Můžeme mu třeba zatleskat. A potom těm ostatním taky. Potom je pan docent inženýr architekt Michal Kohout, který působí na fakultě architektury ČVUT a zároveň je taky z architektonického ateliéru UNIT, který se zabývá od územního plánování až po realizaci bytových interiérů. A velmi zajímavé v souvislosti s dnešní debatou je i to, že je spoluzakladatelem Centra kvality bydlení, což je výzkumné a nejen výzkumné centrum, které se zabývá systematicky bydlením z pohledu architektury. Dále potom je to Jan Sládek, který působí na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy na katedře sociologie a zabývá se mimo jiné také sociologií lidských sídel. Vedle něj potom je Roman Matoušek, ten je z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy z katedry sociologie, geografie a regionálního rozvoje. A jeho oblastí zájmu je geografie bydlení z hlediska sociální a prostorové spravedlnosti. Pak si tam aspoň na chvíli můžete představit Anu Ješkovou z České společnosti pro rozvoj bydlení, která se bohužel dnes omluvila. A jako poslední, úplně vpravo našeho pohledu je inženýr Michal Tesař, který se zabývá ekonomickým poradenstvím, PPP projekty a je spoluzakladatelem velmi čerstvé agentury pro finančně dostupné bydlení. Ano, Matěj Stropnický mi tady správně říká, že vy, kteří jste vzadu a stojíte, tak pojďte klidně dopředu, tady je spousta židlí, takže si můžete sednout. Nebojte se, nebudete to vy první, kdo budou vyzváni k otázkám. Budou to ti vzadu, takže pojďme na to. My bychom se dnes měli bavit zejména o nájemním bydlení a zejména o jeho sociálních a ekonomických rozměrech, ale já se vás úplně na úvod zeptám na takovou obecnější otázku. Jak byste zhodnotili v kontextu toho, jak se v posledních letech vyvíjí, dejme tomu, trh s byty, trh s nájemními byty, a jak byste zhodnotili dostupnost bydlení v České republice v současné chvíli? Můžete všichni začít na to pořadě. Tak děkuji za slovo. No, zkusím krátce shrnout, asi mám větší přehled o situaci v Praze, než o situaci mimo Prahu, tak se pokusím držet aspoň stručně teda těch důvodů v Praze. Byť některý z těch parametrů, myslím si, který stojí za, řekněme, zhoršující se dostupností bydlení, zvlášť pro lidi s nižšími příjmy, ale i pro střední vrstvy, tak je asi více a některý prostě platí i mimo Prahu nebo i mimo velká města. Zaprvé bych řekl, že to je celkově komplikovaná legislativa v této oblasti. To znamená,
komplikovaný stavební zákon, komplikované posuzování, komplikované vyjadřování, velká mnohost úřadů, které potřebujete k tomu, abyste mohli něco postavit, tak na jejich souhlasu to závisí. Vůbec si nemyslím, že novela stavebního zákona, která teď aktuálně je projednávaná, tomu nějakým způsobem pomůže. Hlavně proto, že prostě neomezí vlastně ta kulatá razítka, ten jejich počet, která potřebujete pro to, aby nějaká stavba vůbec mohla vzniknout. Čili to je jedna věc, složitost legislativy v té věci. Druhá věc je paradoxně možná dobrá ekonomická situace republiky jako takový. Samozřejmě, že třeba v Praze nebo se v bohatších výše příjmových skupin se to projevuje víc. A tohle zapříčinuje samozřejmě rostoucí ceny. Rostoucí ceny bytů, nájemů i jakoby volně k prodeji, samozřejmě nějakých pozemků a tak dále. Takže tohle je, myslím si, druhý podstatný faktor. A potom je tu nulová bytová politika státu a většiny obcí, která trvá už v celé řadě z nich dvě desetiletí i více. To znamená neexistence vlastně jednak zákona o sociální bydlení, který zase teda v tomto volebním období nevznikne, který ale má nahradit spíš vlastně ty ubytovny, to znamená, má zajistit bydlení ne pro střední vrstvy, a teď nájemní bydlení, o kterém se asi máme bavit dneska, je určeno trošku jiné skupině lidí než sociální bydlení. Sociální bydlení je pro ty, kdo vůbec nebydlí, nebo bydlí na ubytovnách za ty nehorázní sumy, příjemcům vlastně nějakých sociálních dávek v oblasti bydlení. Tak to nájemní bydlení jako takové bych nemá. Čili tyhle ty tři věci, tahle ta věc jako třetí, to znamená neaktivní nebo nulová vlastně politika v té oblasti, která by měla svým způsobem doplňovat ten trh pro ty, kdo na trhu samotným na bydlení nedosáhne. Pak jsou ještě faktory speciální, které asi platí o něco víc v Praze než jinde, a ty se týkají třeba Airbnb, kde Praha, dneska jsem to začet znovu v novinách, že je tuším devátým městem na světě s největším zájmem o Airbnb, což je ten speciální způsob pronajímání krátkodobých pronájmů vlastně bytů buď turistům nebo cizincům, prostě někomu, kdo místo hotelu, dá se říct, asi ten systém znáte. To znamená, že spousta lidí vlastně nakupuje byty, nebo ne spousta, určité množství lidí skupuje většinu bytů vlastně třeba i na hypotéku, kterou si splácí. Nízké úrokové sazby a vlastně nízké ceny hypoték taky mimo jiné přispívají teda tady k tomuhle tomu, protože si menší množství lidí skupuje větší množství bytů, aby s nimi de facto potom mohli podnikat. To za normálních okolností není nic proti ničemu, ale v situaci, kdy těch bytů není stavěno tolik, z důvodu, který jsem popsal jiný, tak to přináší tyhle ty sekundární efekty. Takže ano, dostupnost bydlení se zhoršuje. Čím větší sílo, tím je situace asi v tomhle ohledu vážnější, a proto se mi zdá, že je potřeba přijít s tím, aby nějaká nájemní bytová politika byla vlastně obnovena. Tak já bych tam doplnil takový, jak se rozuměl, celou republikový, a nebo jeden takový fenomén, který je charakteristický pro Českou republiku, a to je, že bydlení a vůbec nemovitosti obecně mají u nás velmi rozdílnou cenu podle regionálně i podle třeba velikosti obcí, ale je to především regionální. Já jsem se koukal, než jsem přišel, jsem se koukal do statistiky, tak v Praze je hodnota v průměru bytu asi okolo 45 tisíc a je to průměr. A v Karlovarském kraji je to asi 8, čili to je opravdu velký rozdíl, je to pětkrát velký rozdíl, když se třeba člověk podívá na okolní státy, se kterými bychom se tak historicky rádi třeba srovnávali, nebo jsme srovnatelní, to znamená třeba Rakousko, Německo, tak tam ty rozdíly nejsou ani třeba 100%, je to třeba mezi cenama nemovitostí třeba v Vídni a potom nějakým, ale třeba dolním Rakousku obecně, tak tam to třeba bývá 50% rozdíl, když to u nás je to 500%. Takže to je vlastně obrovský rozdíl a znamená to, že teda ta dostupnost je velmi,
vlády, ať už obcí, anebo samospráv. A ten úplně není jaksi u nás jaksi standardem. A ta taková zase systematická péče, to bych teda souhlasil tady s panem předsedou, že skutečně to je něco, co nám výrazně chybí. Můžu ještě doplňující otázku na vás, vlastně jako architekt, který se zabýváte bytovými projekty, jak se z pohledu architekta tohle z toho mění a vyvíjí, jestli vůbec nějaká poptávka po bytových projektech, po bytech, po stavbě bytů, po třeba obce, které poptávají třeba stavbu nějakých bytových domů, jestli tohle jste schopen zhodnotit, jestli v tom třeba vzniká, je nějaký vývoj. No, obce většinou reagují na nějaké dotační programy, které, nebo tituly, které vypisuje stát. Takže a většinou bohužel musím říct, že nemají jaksi zpracovanou nějakou dlouhodobou strategii, anebo ty strategie v oblasti bydlení, anebo ty strategie jsou v tomhle smyslu zastaralé a neumí třeba pracovat jaksi. Vnímají to jenom tak, že třeba se jedná jenom o byty v jejich vlastnictví, eventuálně, jako to, o co se eventuálně mají starat. A já si myslím, že vlastně ta péče o ten bytový fond nebo o ten bytový trh je vlastně celospolečenská věc. A že i svým způsobem, nebo že žádný ten byt, nebo žádný ten dům nestojí nějak sám o sobě, je součástí nějakého prostředí. A takže i vlastně určitou péči, nebo nějakou koncepci, který musí zapadat, musí mít i to bydlení pro ty nejbohatší. A samozřejmě s tím, jak si jdeme třeba dolů, jdeme na tom sociálním žebříčku, tak třeba ta intervence té společnosti se třeba může nějak přiměřeně zvyšovat. Ale právě znamená, myslím si, že to je to, co nám chybí. Je ta představa někdy taková, že vlastně se máme postarat jenom si o ty nejchudší, nebo že ta společnost má postarat jenom ty nejchudší, nebo musí pečovat, ale ta péče musí si procházet celým vlastně tím spektrem. A to bych řekl, že je takový pohled, který tím, že jak se absentuje, tak stěžuje práci nám jako plánovačům a architektům. Děkuju moc. Já se vrátím zase zpátky k té původní otázce a Honzo, jak ty to vidíš z dostupnosti bydlení v České republice? Vidí Slávek je ještě jak to je. Myslím, že jsem se mikrofony zapnul. Je to lepší, když je ten někdo vzadu? Tak dostupnosti bydlení. Pěknou větu řekl Matěj Stropnický, že tady byla nulová politika bydlení. A já bych dodal tak po Slávkovsku, že by to vlastně bylo možná i lepší, kdyby ta politika byla nulová, ale ona nulová není a nebyla. Tady veškerá politika bytová se smrskla na podporu vlastnického bydlení. Ať už to byly programy, které pamatuje moje generace, což je spoření s Liškou, anebo, a to víc, asi ta generace mých rodičů, privatizace vlastně celých 25 let jako podpora vstupu rodin do vlastnického bydlení. A to by samo o sobě nebylo problém, nejsem celkem, nebo není možné říct, že vlastnické bydlení je horší než nájemní bydlení nebo naopak, ale třeba se na to podívat z toho, jaký rizika to generuje. Jednak pro jednotlivce a jednak pro systém. A já se obávám, že to, co vidíme i při pohledu třeba na mapu exekucí nebo to, co tady dělá kolega Matoušek v agentuře pro sociální začleňování, koukáme vlastně na ty vyloučené lokality, jak se ukazuje, že se tady kumulují rizika spojení s tou vlastně masivní podporou vlastnického bydlení. Na straně občanů je to samozřejmě předluženost, ten vstup do vlastnického bydlení u nás. Když se na vás nedostalo privatizace, tak už vám vlastně jakoby moc nezbývá, takže tam je ta cesta hypotéky, což je riziko v této turbulentní době přijmout na sebe závazek na 25 let, v době, kdy jako vlastně nějaká stálejší smlouva pracovní začíná být docela řídkým jevem pro moji generace, ty generace po mně. A to systémové riziko, o tom tady mluvil kolega Kohout, je na straně obcí a sestává se z toho, že opravdu tam vlastně je takový
jako vákuum po té, co se teda ne úplně strategicky rozprodal ten bytový fond, tak vlastně je jako po večírku a teď jako se neví, co jako dělat dál. A nemyslím si, že to je vždycky zlá vůle, nebo jsem ten přesvědčený o tom, že v menšině případů je to nějaká zlá vůle, ale je to prostě neskušenost s tímhletím typem přemýšlení, s tím bydlením, má z toho zadu specifik, ale jedno takový hlavní specifikum je, že to je věc na strašně dlouhou dobu. Proměnit politiku bydlení nějaký obce, to se opravdu nedá udělat úplně jako ze dne na den. To by nebylo tak hrozný, ale on se to vlastně nedá udělat ani za ty 4 roky toho standardního mandátu. To znamená, jestliže nějaký reprezentace obcí už museli čelit nějakému tlaku na to, aby nějakou bytovou politiku dělali, tak to mělo vždycky to, že teda jako buď vyhlásili nějaký nový prodej bytů, anebo se našlo stavět, protože všichni zastupitelé, no, hlavně teda starostové a radní místě rádi staví, což je úplně v pořádku, pakliže se staví aspoň trošku promyšlení. To se obávám, že tato ta podmínka, tady to pakliže splněno nebylo. Tak to je za mě. Děkuju moc, Romane. Poprosím tě taky o nějaký takový obecnější úvod na téma dostupnosti tady v České republice. Tak tím, jak se ujížíme k této straně panelu, v podstatě ubývá témat, která můžeme nově otevřít. Já bych se proto možná zavědl na něco, co tady ještě nezaznělo, a to je to, že vlastně situace na trhu s bydlením v Česku je součástí i nějakých globálních trhů, ve kterých nejsme úplně výjimkou. A jedním z těch důležitých trhů je něco, čemu se říká financializace bydlení, to znamená vlastně stále užší provázání bydlení a toho, jaké máme náklady bydlení s tím, jak funguje finanční a kapitálový trh. Asi každý už zažil takové ty velké debaty o tom, jak velký má být státní dluh, o kolik procent ročně může státní dluh narůst, jaké maximální procento HDP ten státní dluh může být, aby to bylo bezpečné a abychom mohli aspirovat třeba na členství eurozóně nebo abychom byli nějak bezpeční pro týdělat krize. Ale jak se zcela mimo pozornost je to, že v současnosti jako několikanásobně rychleji než státní dluh roste dluh, který je rozložený mezi ty tři hypotéky. Objem hypoték v loňském roce to někde mezi 4 až 5% HDP, rok předtím to bylo stejné a ten rok předtím už to bylo stejné. Jo. Takže tady během asi 3 let v podstatě 15% HDP se rozprostřilo jako dluh mezi ty domácnosti, které si vzali hypotéku. Jo. Tak asi představte, jaké velké politické zvýšení, jaké diskuze v parlamentu a na mezinárodním fóru by to znamenalo, kdyby státní dluh za ty 3 roky narostlo 15% HDP. Což je třeba jako rychlost možná řečka, možná v jeho lepších dobách. No, takže tady vlastně ta financiace bydlení a úzké provázání toho, kolik platíme za bydlení s tím, jaké jsou zrovna úrokové sazby na hypotečním trhu, kdy komu končí fixace, kdy může být jako zvýšen úrok, se promítá nejen do cen vlastně vlastnického bydlení, ale poté zprostředkování do cen nájemního bydlení, protože vlastně velká část bytů je kupována jako investice a ti investoři, kteří koupí byt za velkou cenu a chtějí ho pronajímat, tak to samozřejmě budou pronajímat za nájem odpovídající, když tak vysoké kupní ceně. To je myslím, jedna dimenze těch dostupností a nedostupností bydlení v Česku. Druhá dimenze je právě to, co už třeba mluvil Honza Sládek o té dlouhodobosti. Ono je to trošičku kontraintuitivní, ale po dlouhé době, co se tady vlastně mluví o populační poklesu, populační stagnaci, zavíraly se třeba mateřské školky a školy, tak vlastně ale to, že klesá počet obyvatel nebo neroste, ještě neznamená, že vlastně klesá i potřeba bytů a bydlení. Tím on tedy zároveň zmenšuje počet domácností, takže tam vlastně, kde předtím třeba 10 milionů obyvatel bylo rozděleno do domácnosti a průměrná velikost domácnosti byly 3 lidé, tak v současnosti je to stále méně a méně a dále se to snižuje, takže i když počet obyvatel neroste, tak potřeba počtu bytů vlastně vzrůstá nebo je minimálně stejná. A u nás spíše vzrůstá i díky tomu, že jsme atraktivní díky ekonomické situaci pro mezinárodní migraci. To je vlastně taková druhá dimenze, a třetí dimenze souvisí s tím, že vlastně ono sice politici říkají, že mnozí politici by rádi stavěli, ale ono bydlení se zase tak moc nestaví. Když se podíváme na statistiky průměr posledních 10 let, tak ročně se v průměru postavilo asi 32 000 bytů.
To je na první pohled nepředstavitelné číslo, prostě počet bytů odpovídající nějakému Chomutovu, Zlínu nebo těmto jako velkým městům. Ale když se to podíváme z pohledu více než 4 milionů obsazených bytů, tak to je vlastně méně než 1% veškerého bytového fondu v Česku. Jinými slovy, bude trvat asi 120 až 130 let, než se vlastně novou výstavbou obmění bytový fond, který aktuálně užíváme. Ještě jinak řečeno, ještě 2 až 3 generace nám vyrostou z paneláků v panelácích, ne proto, že by chtěli, ale protože prostě touto rychlostí za ty paneláky nebude ještě 50, 60, 70 let žádná náhrada. Děkuju moc a naposled poprosím pana Tesaře. Pan Kohout tady zmiňoval vlastně to, že dostupnost bydlení by neměla být jenom otázkou třeba těch nejnižších příjmových skupin, ale všech, včetně těch nejvyšších. Vaše agentura se zaměřuje na ne úplně ty nejnižší, ale na takové ty, řekněme, nižší střední příjmové skupiny. Tak jak je to s dostupností bydlení pro ně a proč jste se asi možná i z toho důvodu rozhodli agenturu založit? Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou. Co se týká toho zaměření, tak je pravda, že zákon sociální bydlení řešil tu spodní část té společnosti ve smyslu těch příjmů a té dostupnosti toho bydlení. My se na to díváme ještě něco šířeji, tím chceme říct, že existuje další část populace, která má významné výdaje na to bydlení a je díky tomu tlačená poměrně ke zdi. A ku podivu to můžou být, nebo možná ku podivu pro některé lidi, to můžou být i vlastníci, kteří vlastní ten byt, to znamená, není to právě jenom nájemní bydlení, ale i pro lidi, kteří vlastní nějakou nemovitost, tak jsou v obtížné situaci, přesně ta hypotéka je významná. A s tím související ta rizika, co už kolegové tady říkali, tak bych jenom potrhnul tím, že já se tady věc dívám primárně ekonomicky, tak ano, v situaci, kdy prostě několik let rostou ceny nemovitostí, úrokové sazby klesaly dlouhodobě teďkon, tak samozřejmě jako vypadá hrozně krásně si vzít tu hypotéku a zdlužit se na těch 20 nebo 30 let a bezpečně si říkat, ano, skvěle, budu to splácet a když ne, tak prostě mám, mě tady zbývá byt. Což je živeno i přirozeně jakoby velkou mediální masáží v našich očích vlastně developerů a realitních společností a dalších členů toho trhu, kteří se snaží vyhledat ten svůj biznis pro sebe, což je legitimní a správné, akorát, že v té společnosti málo v našich očích rezonuje to, že prostě nejenom to vlastnické bydlení je to správné řešení. Jo, když se podíváme na to, co to přináší nejenom tomu jednotlivci, ale i pro to samotné město, tak v momentě, kdy prostě to město má to bydlení drahé, to nájemní nebo to vlastnické, potažmo to vlastnické jakoby s tím rizikem toho, že do toho vstoupíte, může vás to sem nahnat do nějaké velmi krizové budoucí situace, tak ta města v našich očích málo právě užívají tu svoji možnou bytovou politiku a podporu toho, aby získávali nové lidi těch měst nebo uspokojovali ty profese, které tam dneska existují, jako jsou nám zdravotní sestry, úředníky a podobnou sociální skupinu, kteří a priori nejsou nějaký čerpači dávek nebo něčeho podobného, ale z druhé strany prostě nedisponují nějakými vysokými zdroji. To znamená, že je to hledání toho, že ano, trh dokáže velmi dobře obsloužit samozřejmě tu bonitní skupinu, ať to tak, která si to pořídí na tu hypotéku, nebo samozřejmě díky tomu, že lidé, kteří viděli nějaké peníze, hledají, kam je mohou umístit a při tom nízkoúročeném prostředí, tak prostě není moc nějakých bezpečných investic a prostě díky tomu, že je tady jako zase nějaká relativně sice krátká, ale historie nárůstu těch cen nemovitostí, tak všichni mají pocit, že prostě opravdu koupě nemovitosti je něco, co nemůžu nic zkazit a všechno bude super. Což samozřejmě v kombinaci s těmi faktory, co už byly zmíněny, jako ta obtížná legislativní schopnost postavit něco nového, prosadit nějaký nový záměr, tak tomu pomáhá, zesiluje ten tlak, to znamená, ty ceny jdou nahoru, ať to toho nájemního, tak toho samotné ceny těch bytů. A přitom ta společnost potřebuje mít určité rozvrstvení. To znamená, že jsme přesvědčeni o tom, že pro tu celkovou společnost té dané konkrétní lokalitě v tom městě nebo v nějakém regionu, tak je užitečné, aby existovalo prostě bydlení, které, říkáme to, finančně dostupné. To znamená, aby ty lidi nezatížilo extrémně, díky tomu prostě jenom nepřežívali v tom, že odevzdávají většinu těch peněz na to bydlení. Takže trošku si to vzal očumavý Tatrám, ale dívám se na to opravdu jakoby výši než na ty primárně sociální problémy, ale spíš na tom, že to může být velmi dobrý nástroj té aktivní politiky měst, tak aby ta celá ekonomika mohla fungovat efektivněji, aby ta mobilita té pracovní síly a podobné záležitosti
mohly být realizovány. Protože pokud máte hypotéku, někde vlastníte byt, tak ono přemístit se někam jinam, samozřejmě to můžete ho prodat i s hypotékou, ale to výrazně je obtížnější pro vás, než když prostě jste někde v nájmu a můžete to tam ukončit a přestoupíte někam jinam. Takže nabízí to větší míru flexibility té společnosti a díky tomu je vyvážení toho celkového rozvoje. Děkuju moc. Vy jste tak minule přešel k další otázce, kterou chci položit, a vrátím se zase jako na prvního, na Matěje Stropnického. Máme se dneska bavit a bavíme se o nájemním bydlení. Tady už zazněla strašná spousta, řekla bych, kritiky a negativ vlastnického bydlení, hypoték a tak dále. Tak si pojďme ale říct, jaké jsou výhody právě toho nájemního bydlení. Kromě toho, co už tady zaznívalo, tak Matěj, a to předseda strany Zelení, která podporuje nájemní bydlení, proč by měla jít spíše nájemní bydlení? Co by to přináší? Já jsem tak říct ty věci všechny, tak jak si je myslím, aby ještě bylo na ostatní, protože pak taky mění to pořadí, nechvědně. Předně si myslím, že to vlastně může přinášet větší svobodu. Trošku navážu na to, co jste říkal, tady od roku 89 je vlastně představa, že tu existenční a až určitou rovinu jako existenciální nejistoty spojenou s tím, když ten byt nebudu vlastnit, tak oni na mě můžou. Oni mě prostě můžou odtamtud vyhodit nějakým okamžikem. Ten nový občanský zákoník tohle to ještě dost vlastně přiostřil. Takže práva nájemníků vlastně se snižovaly a tím byla jako hodně lidí motivována, tlačena. No to bylo na začátku trošku logiku, protože ve chvíli, kdy jako veřejná sféra vlastní veškeré bydlení, tak tu jeho správu nevykonává úplně optimálně. Teď jsme se ale dostali do opačného extrému, kdy většina obcí a stát vůbec nevlastní už žádný bydlení a všechno je takový v soukromí. Máme ve srovnání s jinými státy úplně nadprůměrně vysoký počet vlastnického bydlení právě, protože mezi 40-50% lidí bydlí ve své u nás. Když tak mě opravdu to rozdělá rozhodně. Což je to, že Tak už se je třeba počítat jako vlastnické bydlení. Tak to bych se mohl říct, to je v různých statistikách. Oni jsou vlastníci toho domu. Nejsou. To už vlastníci. Přijde mi, že jeden z těch faktorů, a začínám jím, protože mi přijde nejpřekvapivější, může být vlastně větší svoboda, větší flexibilita v nakládání s životem, stěhování se za prací. Je snažší ukončit nájem, najmout si jinde, než prodat, zapsat, převést a tak dále, a tak dále. Čili tohle bych řekl, že jako je jeden aspekt, a pak ten aspekt, který v tom podle mě nutně, je ten, že skutečně to tržní bydlení je, a zejména v okamžiku, kdy ho není dostatek na trhu, tak je prostě dostupné jenom pro určité množství obyvatel. A tady se mi zdá, že prostě logická úloha veřejné sféry přišla, doplnila ten trh segmentem nájemního bydlení. To znamená, je to nějaká aktivní sociální politika, která je ale zaměřená na vlastně vyrovnávání rozdílů mezi jako společností. Druhý faktor bych řekl. A třetí, když jsem za ty, nevím, rok a tři čtvrtě, nebo rok vlastně, ale teď už je to 2,5 roku na magistrátu, když jsem měl jako možnost objíždět městní části a vidět tu kvalitu taky té výstavby. Když jsme vlastně v domě, kde se koná většinou, kde se konají výstavy v architektuře, i tohle je podle mě teda faktor, který v tom hraje roli. Ten developer, je to trošku jako v médiích, jo. Když bychom neměli veřejnoprávní média, často na ně nadáváme a často i oprávněně, pro ně přece jenom tvoří nějakou laťku pro ty soukromí média. Nějakým způsobem si ověřují informace, nějakým způsobem zdrojují, nějakým způsobem dávají prostor těm ostatním. Teď v té architektuře mi přijde, že to je v něčem prostě svým způsobem podobný, že ten veřejný městský investor, já se to ukázat na celý řadě veřejných staveb po světě, je prostě následně tím měřitkem i pro tu soukromou výstavu. Takže myslím si, že takovýhle jako etalon vlastně kvality architektury, že by to taky mohlo přinést, ta veřejná výstava. Já jsem chtěl dělat dramatický zvrat v pořadí na oslovení, ale klidně, protože máte věc, co říct,
Já prostě, aby kolegům nevyskrýval veškerou munici, tak bych možná navázal na to větší svobodu a víceméně tady, která vychází z toho menšího závazku, ten závazek spojený s vlastnickým bydlením, zejména pokud je požadováno na hypotéku, tak vlastně znamená i riziko. Takže vlastně nájemní bydlení znamená vlastně jako jiné sdílení rizika, rozložení rizik, které vlastně není teď jen, protože v okamžiku, kdy vlastně to dominantní se stojí pořízení si hypotéky, tak vlastně to riziko je jednostranně uvalené na domácnost, která si pořídila vlastnické bydlení a teďka je vlastně na ní, aby zajistila prostředky na to, na splácení. A pokud je to prostředky vlastně nemá, tak už ten developer vlastně to riziko nenese, nějaké riziko nese banka, ale vlastně minimální, protože má tu, má vlastně zastavit tu nemovitost. A třeba mezi vlastně 10%, nebo respektive mezi našimi nejchudšími domácnosti, což je asi 10% populace, tak vlastně více než asi 10 až 15% těchto nejchudších domácností je vlastně zatíženo hypotékou. Takže vlastně mezi nejchudšími lidmi jsou i ty části, kteří už mají hypotéky a kde vlastně ta hypotéka a to, že nezvládne toto riziko spojené vlastně s nějakým vlastnickým bydlením, je dlouhodobě omezuje, protože spadly vlastně mezi ty úplně nejchudší. Já bych k tomu chtěl říct tohle, pro mě to nájemní bydlení je důležité proto, protože zajišťuje určitou diverzitu toho systému. Myslím si, že oni existují různé kultury a jsou země, kde třeba některé skandinávské země, třeba Norsko, Švédsko, kde nebo třeba Belgie, kde ten to vlastnické bydlení je poměrně silně zastoupený. Potom jsou třeba země jako Švýcarsko, Německo, kde zase je zastoupený méně. To vlastnické, teda myslím, je daleko víc zastoupený ten nájemní sektor. Takže já si myslím, že oboje, všechno to má své výhody, nebo každý ten systém má své výhody a nevýhody. A jde spíš o tu diverzitu, kterou to umožňuje a zajišťuje. A zrovna tak bych třeba řekl, k tomu třeba bych hájil to vlastnické bydlení, když jsme se tady zmínili o kvalitě toho té výstavby, tak já si myslím, že tam hraje velkou roli hlavně ten doba toho zájmu, nebo ten dlouhodobý zájem. A ten dlouhodobý zájem může být i u toho vlastnického bydlení, když někdo si staví, aby pronajímal on přímo sám pro sebe, tak se k tomu chová, k tomu prostředí i k té investici úplně jinak, než když to někdo vlastně staví jako zboží. A samozřejmě u toho bydlení nebo u nemovitosti obecně je problém ten, že to je zboží, který není nějaký vysokoobrátkový. Vlastně ten trh s ním nebo ty subjekty na tom trhu, ty kupující, ty klienti vlastně s tím nemají velkou zkušenost. Je to něco, ta zkušenost se vytváří jaksi dlouhodobě, takže potom v rámci toho ten trh může být tímhle s tím velmi výrazně deformovaný. A potom tam hraje jaksi velkou roli právě to, že někdo jaksi nastavuje ty pravidla, anebo že se tam právě pohybují nějaký subjekty, který mají ten dlouhodobý zájem. A ten dlouhodobý zájem z mýho pohledu jaksi generuje kvalitu. Nebo protože kvalita je něco, kde ta hodnota vlastně tu hodnotu drží. A to může být jaksi soukromý bydlení, anebo to může být to bydlení třeba, který staví obec, protože obec bohdá teda by taky měl ten dlouhodobý zájem, nebo stát, nebo společnost jako celé. Já ještě než Matěj Stupnický zareaguje, já se vás optám z těch statistik právě, které jsem vyčetla na výstavě, 70,5% české veřejnosti vlastní buď dům nebo byt, v kterém bydlí, 16,8% veřejnosti bydlí v nájemním bydlení a 9,5% v družstvím. Vy říkáte, že ty poměry vlastně jsou v různých zemích různé. Máte nějakou ideální představu o tom, kolik by to mělo být, jak by vlastně měla ta stratifikace vypadat? Takhle, já si myslím, že není, neexistuje takovýhle ideál. Já si myslím, že je potřeba právě sledovat, co se odehrává v té společnosti a snažit se vždycky to balancovat. U nás ten problém, myslím, náš je ten, že na co my jsme tradičně zvykli, je spíš ten německý model. A v tom se nějakým způsobem umíme orientovat a chovat.
A co se nám stalo, je, že vlastně jsme zprivatizovali velkou část toho sídlištního bytového fondu. A tam si myslím, že je velký kořen. Tam z toho se nám stalo vlastně to vlastnické bydlení. A to je systém, který nebyl nastavený na to, aby byl jaksi spravován z toho strukturou, která se podobá těm našim SVEčkům, těm společenstvím vlastníků. Takže tam já vidím ten, protože tam ty jednotlivý subjekty, ty majitele bytů vlastně mají relativně velkou pravomoc, relativně malou pravomoc má to společenství jako takový. Takže z mého pohledu třeba je to úplně vlastně jiný systém. My tady nemáme, nebo chybí nám do značné míry subjekty, které dlouhodobě mají ten zájem na tom bydlení a ten zájem třeba nemusí být nutně jako ziskový, třeba jako jsou bytové asociace. A nebo u nás by tu roli mohly třeba hrát družstva, ale z nějakého důvodu družstva vlastně se z toho stávají a je to zase vinou do značné míry legislativy, protože se vlastně, protože jim se nevyplatí, v podstatě je to pro ně příliš rizikový třeba novou výstavbu developovat. Ale takže nemyslím si, že to není, že neexistuje. Dokonce bych řekl, že neexistuje nějaký univerzální model. Musíme hledat, co vlastně je naše kultura, co je vlastně blízký, co je nám vlastní a musíme, a co tady máme taky v tuhle chvíli a z toho vycházet a tomu nějak přizpůsobit, hledat vlastně systémové chyby toho našeho, ty naší situace a ty se nějak snažit odstraňovat. Já jsem si vzpomněl na jednu věc, která souvisela s těma hypotékama, které jsem předtím nezmínil, protože potom je to vlastně jeden z hlavních motivů toho, proč vlastně chci, aby se, proč jako zelení chceme, aby se tohleto téma znovu a nejprve formou diskuzí vlastně otevřelo, protože potřeba obnovit důvěru v tu věc nejprve, než by měla být nějakým způsobem jako politicky realizována, protože to je docela drahá věc, taková veřejná výstavba. Velká investice, to vlastně přijde být nějaký společenský rozhodnutí, na který má být shoda, jinak bude soustavně vlastně zpochybňovaný a to právě u takhle dlouhodobý investice není dost dobře možné. Ale chtěl jsem to zmínit v té souvislosti, že tím, jak mají všichni, nebo všichni mají, a hodně to tak je, pocit, že třeba si bydlení koupit, tak vlastně mají pocit, že jakákoliv nemovitost bude mít cenu vyšší na konci toho, co oni splatí tu hypotéku. Ve skutečnosti si velmi často kupují něco, co je kvalitní jenom protože to je nové, vypadá to dobře. Ale na konci, až oni splatí tu hypotéku, tak budou mít nemovitost zároveň na konci životnosti té nemovitosti. A velmi často to tak prostě bude u zejména těch satelitních prostě domečků na klíč a té sídelní kaše, jak se tomu říká. To znamená, myslím si, že v tom bude jako i určitý riziko, že ta nemovitost na konci bude mít podstatně nižší cenu, nejenom než kterou splatili dáno přidanou ještě sazbou té hypotéky, ale vůbec to, než když by si ji koupili naraz celou. Ale možná, že by to někdo zkusí ještě vyvrátit. Tohle to byl takový dojem zatím, který jsem nabil. Já možná ještě se na to podívám trošku jiným pohledem. Když se bavíme o tom nájemním bydlení, tak může to vypadat tak, že ten trh je zlej nebo špatný nebo něco podobného. On prostě reflektuje tu situaci, to znamená, že jasně pokud já budu vlastně byt nebo nějaký bytový objekt, tak se budu přirozeně snažit to pronajímat tak, aby jsem z něho získal co největší návratnost té investice, pokud jsem se prostě předtím koupil nebo nějakým jiným způsobem s tím nakládám. Je to prostě přirozené. A to, co vnímám, je to, co tady právě začalo chybět díky té masivní privatizaci toho bytového fondu, tak je ten pohled toho města nebo toho regionu, tak aby vytvořil ten určitý segment, který není primárně tlačen tou maximalizací toho zisku, což ale neznamená, že tam ten zisk nemůže vznikat. Já jsem přesvědčen o tom, že když se to dostupné bydlení pojme od začátku do konce opravdu dobře, to znamená, že to město nastaví určitá pravidla, nemusí investovat samo, najdou se soukromí investoři a v dnešním nízkoúročeném prostředí i dlouhodobí soukromí investoři, kteří budou rádi, že vlastně budou získávat nějaký výnos od toho třeba jednu tomu 5% ročně,
a mohou být v té správné struktuře to ty dlouhodobí vlastníci, kteří budou nabízet a samozřejmě za té součinnosti s tím městem na těch podmínek, které třeba dejme tomu poskytne na začátku nějakou lokalitu, to nájemní bydlení v takové cenové úrovni, aby bylo dostupné právě pro tu střední třídu. To znamená, že možná paradoxně jakoby tady ten trh vytváří ten tlak, že jsou tady dlouhé peníze, které hledají prostě nějaké zajímavé výnosy, které jsou bezpečné, jsou dlouhodobé, ale oni jsou nějaké super vysoké, ale oni ty peníze taky někde musí prostě být investovány v určité struktuře. Takže i tady z toho důvodu vidím, že ta současná situace je zralá k tomu, aby tady byly prostě dlouhodobé investice s nízkým výnosem, ale při určitém vzájemně dobrém uspořádání mezi prostě těmi uživateli, mezi tím městem nebo nějakým regionem a mezi těmi soukromíky, je to developer, následně samozřejmě investor, který to bude dlouhodobě držet, tak tam existuje významný prostor, aby všichni byli spokojeni a přitom to pomohlo té celé společnosti právě zvýšit tu flexibilitu a nabídnout část toho trhu těm nájemcům, kteří prostě nejsou schopni zaplatit ty nejvyšší tržní sazby. Děkuji moc. Já ještě vám asi nechám slovo, protože my se tady hodně bavíme o tom samozřejmě, že do nájemního bydlení vstupuje nějakým způsobem obec, stát, ale samozřejmě i ti samotní nájemci, ti lidé, kteří bydlí. Vy máte zkušenosti s projekty, které jsou nějakým způsobem mimo jiné založeny právě na spolupráci různých aktérů. Jak na ní, jak motivovat, ať už obec k tomu, aby měla vůli podporovat nájemní bydlení, jak motivovat třeba developery nebo investory, aby se pouštěli do těchto projektů, jaké s tím máte zkušenosti, kde jsou ty překážky a co může pomoci tomu, aby se tady začalo více rozvíjet nájemní bydlení. Taky asi jednoduše řečeno, přirozeně ty překážky zatím jsou ještě trošku na těch obou stranách, to znamená na té privátní a na té veřejné. Na té privátní prostě tady pořád převažuje v té investiční části, když řekl, ta honba za rychlými a vysokými výnosy. To znamená, že to je něco, co u toho té developerské komunity je. Jasně dělám tady projekt a když teda odjídu to, jestli náhodou povolení netrvají 10 let, ale když prostě to bude nějakým způsobem rozumněji, tak jako za několik let něco nakoupím pozemky, postavím, rozprodám to těm budoucím vlastníkům a mám poměrně rychlou investici zpátky s velmi vysokým výnosem. Chybí tady právě, ale ta komunita začíná narůstat, ta potřeba té dlouhodobosti. My třeba jenom když s tím, že se zabývám už před 10 let PPP projekty, tak jsme pro kraj Vysočina připravili něco, co není teda finančně dostupné bydlení, ale je to domov pro seniory, který jsme pomáhali aranžovat kraj Vysočina, aby v Humpolci nechal postavit ještě lůžkové zařízení. A s tím, že si na to najmeme soukromníka, který to postaví pro něj, pro ten kraj, bude to pro ten kraj provozovat za vzájemně definovaných konkrétních podmínek té kvantity a kvality té péče, která tam bude poskytována. A ten kraj bude za tu péči a za tu investici, která tam je vybudována, bude platit. Co se ukázalo, že prostě ano, našel se investor, který jako je ochoten něco takového udělat, je ochoten a schopen to udělat z druhé strany výrazně efektivněji v tom konkrétním případě toho Humpolce, té Vysočiny, tak to vyšlo v tom celoživotním cyklu toho projektu těch 25 let na nějakých 27% výhodněji pro ten kraj Vysočina, než by se to realizoval sám. To znamená, lze najít prostě, bych řekl, motivované investory, kteří ano, chtějí ten zisk a to je ta správná motivace, která může být dlouhodobá v pořádku. A vedle toho je potřeba najít, bych řekl, odvážné partnery na úrovni těch měst nebo těch regionů, tak aby se nebáli dělat něco, co jakoby není tak tradiční. A třeba na té Vysočině se nám to povedlo, našli jsme prostě odvážného radního pro sociální oblast, který prostě se rozhodl, ano, udělám PPP projekt, tak aby se za prvé ušetřil kraj nějaké peníze, zajistil lepší péči, než co dneska poskytují, a ještě si zajistil nějaké soukromé, eventuálně zahraniční know-how, které mi dneska chybí. To znamená, že ta otevřenost a ta schopnost odvážně vstoupit do něčeho, co prostě není tak tradiční, mi tady mnohem chybí na té veřejné straně, ale rozhodně se to zlepšuje. Děkuju moc. Já si možná ještě na tu stejnou věc, ale ze strany těch obcí zeptám i Honzu Slávka. Honzo, co ty myslíš? Jaký je problém na straně obcí, že se do takovýchto projektů tolik nepouští? No, už jsem to tady říkal vlastně v tom úvodním slovu. Nemyslím si, že to je nějaká jako zlovůle, je to prostě neskušenost. V tom smyslu, že co třeba rád, co tady kolega teďka prezentoval, že třeba ty obce nedokážou správně odhadnout rizika toho, že to bydlení začnou vlastně manažovat sami jiným způsobem, že budou prodávat to, co
to, co měli. A to na obě dvě strany jsou schopní. Některé rizika nadhodnocují, některé rizika podhodnocují. A je vlastně ještě pořád jako relativně málo příkladů nějaký dobrý praxe, jak to vést. To je jedna věc. Druhá věc je, ta se mění. Postupně se tedy opravdu i ten stát začíná trošku jako probírat a začíná se objevovat finance na i jinou výstavbu, než prostě výstavbu vlastnického bydlení, to znamená, zvětšilo se objevy těch programů na nájemní bydlení. Že jakoby nějaká incentiva tady je. A pak je tady ještě jako třetí věc a ta si myslím, že je jako obecná překážka, možná to příliš vnímám svojí profesí sociologa, ale my opravdu žijeme v kultuře, která klade důraz na to vlastnické bydlení. Můžeme asi dát dohromady několik přístupových lidových moudrostí, který tvrdí, že prostě to vlastně nepostavil dům, tak jako není učený život a podobně. A to se těžko láme, zvlášť v situaci, když byste si udělali jedno rešeršní odpoledne, zašli si do databáze a podívali se, jak se v mass médiích píše o bydlení, tak byste podle mě v prvních dvou hodinách té práce zjistili, že jako ty články jsou jako nápadně podobné. A je to tak, že vlastně to nájemní bydlení je tam vždycky lakovaný jako něco, co je vyhazování peněz oknem. Myslím, že jsem použil úplně přesný obrat teďka z několika těch článků, možná psal stejný PR-ista. Souvisí to s tím, co říkal kolega tady o těch rychlých prachách, tak samozřejmě, když ten development opanuje i ty média, jenom se vyplatí zainvestovat do toho, aby na těch prvních stránkách bylo to. Jasný message, nebuďte hloupí, neplaťte nájem, vemte si hypotéku, ale trošku podrobnější úvaha na tohle téma. Každý, kdo se tu hypotéku chce vzít, dříve nebo později dojde do bodu, že bude ty peníze vyhazovat taky oknem, ale oknem někoho jiného. Ne toho majitele, toho bytu, ale oknem prostě toho bankéře, že jo. To znamená, u nás ještě třeba to riziko, indikátor tady toho, o čem mluvím, a je to i ta překážka, tady odsud se generuje ta překážka na straně mocí, je to, že lidi příliš brzo vstupují do těch hypoték. Jo, já teď nechci jako tady odstřelit hypotéky per se, to je stejně hloupý jako odstřelování čehokoliv jako jiného. Ale co je problém, je, že ty lidi se neuvědomují, že kdyby třeba 10 let vydrželi v nějakém rozumném nájmu nastřelené na nějakou jistinu, tak pak když vydrží vůbec, to je velká otázka, jestli vydrží v nich ta touha bydlet ve vlastní, tak pak ta hypotéka pro ně může být daleko výhodnější a když si to spočítali, kdyby si to vlastně spočítali, tak zjistí, že to ušetří třeba 100 000 takovýmhle způsobem. A jsme zase u toho, tuto tu úvahu jste schopni udělat, když je prostředí naladěný aspoň trošku k nějaký jako kritický úvaze. A nejste schopni, a je to velmi lidský, a jsme bohužel lidi, je velmi lidský tuto tu úvahu vůbec nepodniknout v okamžiku, kdy vás prostě všichni bombardují tím, že kdo by tím nájmu schová prostě neefektivně, vyhazuje peníze a tak dále. A tohle samozřejmě, když jsem tady zhruba říkal, že jsme lidi, tak samozřejmě i ty starostové, místostarostové, všichni ti lidi, co opravdu jsou aktéři toho systému bydlení, mají tyhle ty představy. Já jsem nestřetněkrát zažil dobrosrdečný místostarosty, mimochodem také na Vysočině, který jako jsou přesvědčení o tom, že kdyby podporovali výstavbu nájemního bydlení, tak vlastně jako dělají špatně těm svým občanům. Proč bychom měli někoho nutit v nájmu, aby nám vyhazovalo peníze, když to bydlení může mít svoje. Jo? A mysleli to dobře, to není žádná, jako to nejsou žádné jako podplacený zdrovolníci. A tuhle tu představu, tuhle tu jako hlubokou, můžu jako zaměstnanec filozofické fakulty říct filozofickou obavu, kterou u nás budí tenhle naše současná společnost, to bude těžký zložit. Děkuju moc. Určitě. Ještě.
bydlení. Bytový domy tvoří asi 60-70% vlastně ty stavební hmoty, ze kterých jsou se skládaný v podstatě naše města a to prostředí, ve kterém žijeme, nebo ta část toho vystavěného prostředí. A mě, já musím říct, že mě trošku chybí obecně v té společnosti takový jako zájem vlastně o vystavěné prostředí, což může být jaksi problém nás, architektů, že to neumíme vlastně ty témata pořádně jaksi předkládat, tak aby byli lidem srozumitelní, ale zároveň bych si myslel, že i třeba ze strany jaksi politiků o to bude třeba větší zájem, protože je to nějaká mířeně, že se mi zdá, jak by nám chyběla trošku nějaká vize společenská toho, jak vlastně chceme fungovat, jaký chceme být a jak chceme taky bydlet, a což s tím souvisí. A když bych byl ještě jako jaksi konkrétnější, tak třeba u nás moc jaksi nefunguje to, že by ty obce zajišťovaly vlastně sami rozvoj území své, což úplně pro mě je úplně jako nebo málo pochopitelná věc, že víceméně se omezují na to, že zpracují nějaký územní plán, ale potom vlastně to nechávají na majitelích těch pozemků, aby to území dál jako rozvíjeli. A takže tady já vidím velký problém, protože to v podstatě diskriminuje potom na tom trhu ty střední a malí investory, který by třeba byli ochotní, třeba nějaký družstva menší, nebo nějaký třeba soukromí developery, právě jako třeba jednotlivce nebo nějaký malý společnosti, takový jako rodinného typu, který by třeba byli schopni investovat něco ve velikosti třeba nájemního domu. A když ta obec tohleto nepřipraví, když to vlastně nechá na těch soukromých subjektech, tak samozřejmě to území připravit, nějaký větší území připravit, může jenom nějaký velký subjekt. A ten se zpravidla potom o výsledky ty své práce jako nebude ochoten rozdělit s těma menšíma subjektama. Čili myslím si, že ty obce by se v tomhle měly na úrovni toho území měly vlastně chovat jako developři. V podstatě tak, jako by se měly chovat částečně jako developři i na úrovni výstavby těch jednotlivých domů, ale zatímco u těch domů si dovedu představit s nás, že to na hradě nějaký jiný subjekt, třeba ten soukromý sektor, tak na úrovni toho území, tam v podstatě i ty velký vlastníci vůbec nemají šanci to území nějakým způsobem dlouhodobě správně připravit. A protože se to týká i třeba ta příprava území se týká velkých infrastrukturálních akcí, jako třeba kanalizace, nějaký doprava, to znamená nějaký třeba kolejová doprava, takovýhle věci na to, nebo vyjednávání s nějakýma správcema ty infrastruktury. A to vůbec prostě nemá šanci ten soukromník, vlastně nemůže vůbec účinně vystupovat jako partner, ať už je sebe větší. A když se jim to potom podaří, tak vlastně se to podaří za cenu toho, že to musí udělat neuvěřitelné množství ústupků, které často ani nejsou jako v jejich nějaký třeba prospěch finanční, ale prostě jenom proto, aby je to takový, čemu říkáme restituční urbanismus, nám potom z toho vzniká, že vlastně oni tak jak si proplouvají vlastně mezi tím skillou a charybdou, nebo dělají vlastně ten slalom, a vydávají se samozřejmě cestou nejmenšího odporu. A potom vlastně to území není dlouhodobě rozumně připraveno. Takže tady bych já viděl opravdu, jak si tu roli obcí je to naprosto nezastupitelnou. A jestli chceme nějaký kvalitní bydlení, tak do tohohle se ty obce budou muset nechtít pustit. A samozřejmě existuje na to řada různých modelů, ale tak za tohle bych tady plédoval.
ten architekt toho myslím pěkně mluvil o tom, že tady obcí chybí vlastně ta pozitivní vize a snaha posouvat vlastně to bydlení a rozvoj celého území dál dopředu. A já si musím vlastně ze své zkušenosti bohužel konstatovat, že ta startovací čára v řadě obcí vlastně ještě mnohem, ještě o několik kroků zpátky, protože v některých obcích vlastně chybí i dostatek péče a předvídavosti pro to, aby dlouhodobě zajistil vlastně setrvání toho stavu, který tam je. Ministerstvo pro místní rozvoj dlouhodobě vlastně počítá, dělá nějaký expert odhad nákladového nájemného, tedy kolik prostředků je potřeba vlastně vybrat a investovat i zpět do těch bytů, a tak, aby vlastně ty byty a domy nechápaly, aby byly pořád nějakém rozumném stavu. A teďka pohybuje se to někde mezi 50 a 60 korunami za metr čtvereční. A když vlastně budete cestovat po našich městech, tak vlastně často tak vlastně poté, a začnete se ptát na to, co je nájem, tak časem začnete hrát tu soutěž, jako kdo dá níž. Kde je ten nájem nižší? Ono to jako logicky souvisí s tím, jak byly zafixovány nájmy v minulosti v období socialismu, to, že dlouhou dobu byla regulace nájemného, to, že v některých regionech, kde byla vysoká nezaměstnanost, bylo vlastně velice nepopulární vůbec jakkoliv nájem nezvyšovat, protože všichni, nebo v každém domě bylo spousta lidí nezaměstnaných a podobně. Jenže pak jak se dostáváme do situace, že v podstatě ty města a ty politici i zprávci těch měst ví, že v podstatě s těmi nájmy, které jsou 30-40 korun, tak jako jediné, co můžou dělat, je vlastně látat ty největší díry a pozorovat, jak vlastně ten standard toho bytového fondu jim klesá. A ta soutěž dodání, tak aktuální nejnižší, co ví, tak je asi 23 korun za metr, takže vlastně méně než polovina toho, co by se mělo vlastně dlouhodobě skládat. Jo? Takže to je vlastně možná taková skrytá hudba v části nájemního bydlení, obecně nájemního bydlení, která teď existuje, že sice ti lidé bydlí levně, ale v podstatě v domech, které jsou nezateplené a my musíme tady dál rozebírat nějaké environmentální výsledky toho, když se topí pánu bohu do oken, v domech, kde v podstatě buď to se spokojí s tím, že mají původní 40 let starou linku, nebo si ta jako vlastně tam z toho nějak mimo ten nájem dál investují do toho bydlení. A pak je vlastně zase otázka, nakolik je to potom ještě nájemní bydlení, nakolik vlastně oni ti lidé si tím, kolik vlastně do toho museli vkládat vlastních prostředků, tím způsobem už ten byt vlastně nezaplatili a co s tím vlastně dál bude a jestli potom jakoby privatizace těchto bytů za nějaké jako směšnou cenu nebude vlastně ve svém důsledku možná jediné jaksi sociálně i ekonomicky únosné řešení. Děkuju moc. Já už tady vidím prvního přihlášeného, což mě teda trošičku navádí k tomu, že je asi čas otevřít diskuzi. Nevím, jestli máme ještě nějaký mikrofon, nevím, jestli to zvládnete ukřičet, nebo já vám ho teda podám. A můžete teda... Dobrý den, já bych se jednak představil, já tady představuju tu vzácnou asi 14% nebo 15% obyvatel, kteří poskytujeme nájemní bydlení těm ostatním. Já jsem předsedou občanského sdružení majitelů domů v České republice a místopředsedou mezinárodní organizace majitelů nemovitostí. Já bych chtěl říct jednu důležitou věc, která částečně zazněla tady od kolegy Matouška, v tom, že každé bydlení, včetně sociálního bydlení, takový průměrný byt 60-70 metrů čtverečních ročně stojí něco kolem 200 tisíc korun ročně. A pokud někde se zdá, že stojí méně, tak jste něco v tom výpočtu zapomněli. Zapomněli jste umrtvený kapitál na výstavbu toho bytového domu, zapomněli jste úroky za peníze, které, řekl bych, nevyberete, a zapomněli jste třeba na odpisy a chátrání toho bytového fondu. Ale prostě každé bydlení stojí zhruba takovouto částku podle lokality. Jakmile jste někde v Mostě nebo v Chomutově, tak můžete být o 70-80% níž. A pokud budete někde v dobré lokalitě v Praze, tak můžete být o 100% níž.
rovnou řeknu, že proč se nestaví, tak jsou hlavní dva důvody. Za prvé, ono se to nevyplácí. Postavit bytový fond a pronajímat ho vás omezuje s výnosem někde do hladiny kolem 3%. V nejlepším případě, když máte spolehlivé nájemníky. Proto se v Praze bytový fond na pronájem téměř nestaví, pokud nemáte něco z toho už zainvestováno a nemůžete to jinak využít. Staví se půdní nástavby, staví se půdní vestavby, staví se něco, kde už ta hlavní část té budovy stojí a ono se to jaksi zhodnotí tím, že se část přistaví, která potom nese nějaký výnos. Třetí věc je, že téměř nevím o obci, která by pronajímala obecní byt za nájemné. Všechny obce je poskytují bez vybírání nájemné. Účtují jenom náklady prosté reprodukce. Ty spočítal Ústav soudního inženýrství a pro klasický byt panelové nebo cihlové výstavby to dělá 60 korun z metru čtverečního měsíčně. Podívejte se, kolik účtují obce za obecní byty. Tudíž ty obce nemají žádný ekonomický zájem ty další byty stavět, poněvadž všechny ty byty jsou neziskové. Jsou výjimečné některé Prahy, třeba Praha 6, šla nad úroveň nákladu prosté reprodukce, částečně Praha 10, ale jsou to výjimky. Většina těch obcí prostě neúčtuje vůbec žádné nájemné. Můžu poprosit, když tak směřovat k nějaké otázce, máte na panelisty? Otázky nemám, mám spíš jenom, řekl bych, zhodnocení toho rozvoj nájemního bydlení je spojen nezbytně s tím, že za prvé lidé si zvyknou na to, že nájemné není jaksi sociální. Že nájemné je platba za kvalitu toho bydlení, které si pronajímá. Druhá věc je, že výše toho nájemného, to znamená to, co zůstane tomu pronajímateli za to, že svůj majetek půjčuje dlouhodobě používání nájemci, se musí pohybovat mezi úrokovou sazbou hypotečního úvěru a spotřebitelskými úvěry. Hypoteční sazba hypotečního úvěru je někde kolem 2-2,5%, spotřebitelské úvěry jsou kolem 6%. Ten skutečně dosahovaný výnos se pohybuje kolem 3-3,5%. To je to nejvyšší, co může ten pronajímatel z té investice dostat. Pokud ten nebo by postaví a prodá ho, pravidelně výnos bývá kolem 12-15%. Takže se to naprosto nevyplácí, to pronajímat. V Praze jsou v současné době funkční jedině dva větší projekty, a to je Albertov a nově bude otevřena Luka Living. Já dám asi prostor teda panelistům reagovat na to, co jste řekl. Případně, jestli máte nějakou poslední větu, dvě, a já bych potom... Jestli vás zajímá, jako co je příčinou, tak vám to můžu říct. Jestli ne, tak otázka na to nezjistíme. No, já teda nechám zareagovat panelisty, třeba i oni nám řeknou, co je příčinou. Dobře, nechejte to na panelistech, ať to vymysle. Dobře. Doufám, že má někdo zájem na to reagovat. Zareagoval jako samozřejmě do určitý míry, nebo o tobě asi tady řekl pan Tesař, jak je to s tou ekonomickou situací, ale samozřejmě je v tomhle tom jaksi velká pravda, jo, že se vyplácí v podstatě dneska, že je ekonomičtější a ta návratnost je rychlejší, když někdo staví byty na prodej. A pak, když ten trh je nebo není nasycen, tak proč bych to v úzovkách nedělal, když vlastně jsem soukromý developer a to je naprosto v pořádku a mým zájmem a to je taky naprosto v pořádku, je prostě mít zisk. Ale já bych ještě to vrátil možná ještě na, využil bych toho, že tady mezi námi sedí pan
Šimeček. A řekl bych něco, že vlastně se tady, ne, že u toho nájemního bydlení nemusíme mluvit jenom o nějaké výstavbě, ale že ty obce, anebo veřejná správa má i jiný nástroje, jak vlastně tomu trhu pomoct a jak vlastně zprostředkovat ten a zlepšit kvalitu toho nájemního stavu, vlastně zvýšit nějakou bezpečnost těch jednotlivých subjektů na tom trhu a zvýšit nějakou jeho transparentnost a průhlednost. A jeden takový výborný nástroj třeba funguje v Německu, kde je taková jaksi dlouhodobá tradice korporátního vyjednávání, a kde se obce vlastně zprostředkovávají dohodu mezi zástupci pronajímatelů a zástupci nájemníků, a vlastně každý rok se dohodnou na tom, co je pro ně třeba v dané lokalitě jakési férové nájemné za nějaký standardní byt. A není to, já nevím, třeba ve Švédsku je to závazný, je to ze zákona, a potom vlastně se tím musí ty pronajímatele řídit, ale v Německu to je čistě taková věc nějaký slušnosti nebo nějaký společný dohody, a často se tím třeba řídí soudy, když dojde k nějakému sporu, tak tohle je nějaká referenční hladina, taky se tomu říká Mietspiegel, jako vlastně hladina nájemného, nebo zrcadlo nájemného, a vlastně poskytuje to nějakou základní informaci těm subjektům, zvyšuje to vlastně informovanost těch subjektů na trhu, čili každý si může zvážit, jak do toho třeba eventuálního sporu půjde nebo nepůjde, a samozřejmě to omezuje potom tu rizikovost, zlepšuje to vlastně fungování toho trhu, omezuje to určitou spekulativnost, který by se přirozeně ten trh měl bránit, protože to vytváří nějaký disbalance nebo nějaký kapsy cenový. Takže myslím si, že to není jenom o výstavbě, ale je to i o různých dalších vlastně nástrojích, které ty obce by eventuálně mohly používat, aby zlepšily v podstatě dostupnost toho nájemního bydlení a určitou předvídatelnost toho, co se na tom trhu děje. Jenom na tohle odpovědět. I v současné době máme mapu místního obvyklého nájemného, kterou vypracovala Asociace realitních kanceláří, která odpovídá skutečně uzavřeným nájemním smlouvám. A pohybují se ty nájemní v Praze tak po těch 150 do nějakých 280 korun z metru čtverečního, pokud se nejedná o nějakou úplně exkluzivní lokalitu. Takže každý ví, a to přesně v tom domě, který... Děkujeme za doplnění tady tohohle, z toho, jak jsme na tom my, a že je možné to i někde dohledat, což ta je... Ta je na webovej známka. Zpět. Taky doplnit jednu věc. Tak zaznělo tady, jaká je tam výše toho výnosu. Jo? Je to takové téma, k kterému já se hlásím, snažil jsem se vlastně vnést do veřejného prostoru už před nějakou dobou. Souvisí s tím, že mně prostě přijde, že ti investoři, zejména ti velcí, prostě nenesou všechny náklady k tomu svého podnikání. A proto tady jejich marže je tak vysoká taky. Proto vlastně se jim vyplatí především, když si to srovnají a teď by mohli projektovat dům pro nájemní bydlení, anebo radši dům pro bydlení, kde si to hned koupí, no tak ve chvíli, kdy vlastně se ale nepodílejí na výstavbě té veřejné infrastruktury okolo, na přivedení veřejné dopravy, na napojení na kanalizaci čističků, na výstavbu školy, školky, nějaký zeleně a to, čemu se prostě říká veřejná vybavenost, tak tam najednou ta marže je prostě vysoká, proto se jim to taky vyplatí. No. Nicméně v tomhle tomu se město snaží teď teda, když vedem k tomu, že vlastně taky spoluvedu tu komisi pro rozvoj fondů sociálního bydlení, nebo dneska dostupního jsme přejmenovali, aby to vlastně bylo i pro širší využití, tak je vlastně v plánu, a už je zadáno, připravuje Institut plánování a rozvoje takovou mapu infrastrukturních deficitů, tak tomu říkáme, což je vlastně přehled toho, co v těch jednotlivých územích chybí za tu veřejnou vybavenost, s cílem,
cílem vlastně pomoct tomu městu objektivizovat i do budoucna rozhodování o tom, jestli se nějaký území má otevřít pro další výstavbu, v tomto případě to často může být i ať už nájemní nebo jinou, to vlastně musí hrát takovou roli, aby to město vlastně mělo pro to i nějaký objektivní kritéria. Je tam škola, je tam dostupnost veřejné dopravy, nebo se tím bude generovat automobilová doprava, nebo se tím budou generovat náklady pro město, který v zápětí po té, co povolí ten výstavbu, výstavba se zrealizuje, obsadí se na tom trhu se nějakým způsobem využije, lidi začnou poptávat prostě školku a to tam nebude a město bude muset přijít na tu školku začít stavět. Takhle se chová přece hloupý město, který si samo vyvolává náklady svýma rozhodnutím. Takže myslím si, že i tenhle ten faktor je v tom důležitý, myslím, že by to snad mělo být odpovědí někdy na podzim, tahle ta mapa. A pak prostě bude jasné, že ten, kdo chce stavět na tom okraji toho města, tak dostane to územní rozhodnutí nebo souhlas města s tím, s tou výstavbou jenom tehdy, pokud se zaváže k tomu, že přispěje na tu veřejnou vybavenost, nebo že se na ní bude, nebo že ji třeba jakoby zrealizuje i přímo. Ale to v současných stavebních předpisech je povinnost toho stavebníka dělat infrastrukturu. A poslední zpět, že to město neví, kde tu infrastrukturu má dostatečnou a kde ji nemá. Ta mapa má za cíl vytvořit vlastně veřejně dostupný podklad, aby i ten, kdo uvažuje o tom, že si koupí nějaký pozemek, třeba větší, horník po Černicích, řekne si, dobrý, koupím si tohle pole, nechám si ho změnit na stavební parcelu, protože pole si koupím za 4 000 na metr, když to stavební parcelu v centru města bych kupoval za 20, za 25, za 30 000. Tohle to pro mě bude možná výhodnější, jenomže to udělá teďko. Proto jsme furt jako město předmětem nátlaku na to, aby jsme měnili tyhle ty polnosti na ty stavební parcely, když jsou na okraji města. A ta úvaha ekonomická je logická toho investora. Ale tak je potřeba, aby město taky reagovalo logicky a vlastně řeklo, že tak my musíme říct, že tuhle parcelu my změníme, dobře třeba i na stavební parcelu, pro toho investora zadarmo mimo jiné to město dělá, přestože to stojí 500 000. Tak změníme ji, ale musí se tam zrealizovat ta veřejná vybavenost a ta už musí ta náklady toho investora. Ten člověk to má dopředu vědět, než si ten pozemek koupí. Pane, co jste si vzal mikrofon, tak prosím, ještě jste se reagovat. Možná jenom krátce, to je přesně klasická situace, co jste říkal, radši prostě ten bytový projekt rozprodám, než bych ho pronajímal, protože to pro mě nedává ekonomický smysl s tím nízkým výnosem oproti tomu rychlému a jasnému, což souvisí také s tím, ale že z druhé strany pak ten biznis je otázka, jak dlouho je replikovatelný, a s tím, že přesně je to o tom, že vedle toho by měli a začínají vznikat prostě dlouhodobí investoři, kteří hledají opravdu ne těch, jako dejme tomu 10-15 nebo 20% z toho rychlého developmentu, ale něco, co je prostě dlouhodobé, co je typově prostě nějaký institucionální investor, který samozřejmě hledá spíše větší portfolia. A tady jedna poznámka, jenom druhá ještě poznámka. Toto město má přeci poměrně velkou sílu vedle tady těch různých věcí, které se týkají infrastruktury, tak když se podívám tu konkrétní nějakou lokalitu, když tam vlastní nějaký zanedbaný objekt nebo nějaký pozemek, tak má schopnost, pokud bude mít tu odvahu, nastavit ty podmínky toho, ano, tady mám k dispozici pozemek, ale neprodávám ho tak, jak se to normálně dělá, prostě prodávám ho a dělej si s tím, co chceš. A dávám ho k dispozici s cílem, ano, chci, aby tady vzniklo prostě nějaký finančně dostupný bydlení, nastavím tomu určitý parametry a podmínky toho, co bude ta koncovka vůči těm budoucím uživatelům. A když se to dobře nastaví, tak jsem přesvědčen, hluboce přesvědčen o tom, že prostě ten projekt bude mít ekonomický smysl jak pro to město, protože bude minimalizovat ty negativní efekty, tak se najdou prostě investoři a developeri, kteří budou ochotní do toho jít s tím nižším výnosem a jít do toho dlouhodobě. Moc. Máme tady už dva další přihlášené, tři, tak jestli dovolíte, já dám slovo i jim. Nejdřív to bylo přihlášen, kde tady v přední řadě, potom víc od vás. Já jsem to přihlášen z ČVT a sám bydlení zabýváme na nějakého výzkumného projektu. Já si dovolím několik poznámek spíš věci. Jedna navážu na Matěje Stropnického, on tady popisoval v zásadě to, že potřeba nějakým způsobem kvantifikovat i externality, které jsou spojené s tou dotačkou. A já bych si o toho sliboval i to, že pokud tady to se potřeba říct, že ta veřejná výstavba nájemního bydlení není
a priori výstavba nějakého sociálního bydlení a pokud možná bude to naprosto zisková záležitost jako v jiných zemích. A je tam i ta velká výhoda, protože pokud ten investor, případně veřejný investor, je motivován k tomu, aby udržoval i veřejný prostor okolo fyzický, ale i sociální, kvalitní. Protože, jak Matěj Stropnický zmiňoval, že může postupně klesat hodnota té nemovitosti, tak aby s tím polemizoval, ona bude klesat v důsledku nějaké technické degradace, kdyby tady neseděl, ty větranské kapely. Ale tam se může někomu stát, že se 55 probudí, zaplatí poslední splátku hypotéky, potřete se z krize středního věku a zjistí, že bydlí v sociálně vyloučené lokalitě a jeho byt má hodnotu třetiny toho, co zaplatil v té hypotéce. Podívejme se třeba do Bruselu, to je to jako typické. No. A bude to nikoli proto, že schápral tam budovu, jaké bydlí, to se nestává, ale proto, že zdegradovalo to prostředí, protože lokalita určuje cenu, tak nemožnosti. Já poznám to velmi rychle k tomu, že trošku rozvoji družstevního bydlení, které by bylo nepochybně jako pozitivní i na řešení jako dostupnosti bydlení jako takového, to je jako dneska velmi palčivý problém, je legislativní rámec bytových družstev. Bytová družstva jsou dneska jako velmi neprůhledná entita. Vaše bytové družstvo, ve kterém vás jako 10 družstevníků je transparentní entita. Ale bytové družstvo Krušnohor prostě je něco jako kukulská, prostě není kontrolovaný reputačně, není kontrolovaný ani z pohledu těch vlastníků, jako nějaká jako akciová společnost, ani z pohledu jako veřejné instituce, nemůže ani NKÚ, nemůže ani nikdo, ale funguje jako těch nejlepších způsobem. Těch družstev je strašně moc. A třetí poznámka, já jsem pochopil, že tady jako existuje nějaká vize propagovat, prezentovat tajemný bydlení jako nestigmatizovaný způsob životní styl a podobně. Já jsem říkal, že to je velmi správné, protože třeba to jako další generace, teď si myslím, že starší lidé, ale to si může být může být jako ta výpoteční smlouva na růžový domek věsenici u Prahy nebo pohříně vsi nebo možná i za prosekem někde, může být jako sociální, ale třeba partnerská nebo rodinná past. A v některých profesích to může být kariérní stupka. A prostě to nájemní bydlení je mnohem víc sexy, zároveň to zkracují, které málo času. Takže nebavme se ani taky moc jako o tom, že to má nějaký sociální problém, tak dále, a to se o dostupném bydlení. Jenom poslední poznámka, oni se ještě jako projevujou ty křivky dostupnosti bydlení nezávisle na křivkách ekonomických. Takže paradoxně teď to samá situace, kdy mnoho lidí, přestože ekonomika stoupá, mzdy rostou, se může cítit ohroženo, protože ty ceny nemovitostí rostou mnohem rychleji. A naopak třeba v 2008, když spasla realitní bublina, tak spousta státních zaměstnanců, a třeba možná lidi snad byli prostě sociální začení, mohli jako skákat nadšení, protože prostě ty ceny na realitním trhu spadly dolů a všechno tady těch stále z nás. Takže obecně jako dostupnost bydlení je poměrně komplikovaná. Já děkuji moc tady za tu vaši poznámku vlastně, protože taky mám pocit, že tady diskuze o bydlení nejmasivněji v českém veřejném prostoru v tuhle chvíli vlastně probíhá ohledně sociálního bydlení a zákona o sociálním bydlení. A my se tady vlastně bavíme o dostupném bydlení, čili mě z toho taky částečně vyplývá i to, jestli není náhodou nutné ten koncept nějakým způsobem rozšířit a vlastně zahrnout mnohem větší portfolio forem bydlení a způsobů dostupného bydlení, ale dám slovo našim panelistům, zda mají zájem reagovat na to, co pan Štěpánek tady v rychlosti shrnul. Pokud ne, máme další přihlášené, takže prosím z publika. Nejdřív, dobrý den, já mám nejdřív otázku, aby mohli panelisti, přemýšlet na odpovědí. Ta otázka je na všechny pět panelistů, jestli si opravdu myslí, že to, že tady, já ještě přeskočím, tady z toho nájemního bydlení, tak ty začaly padat termíny jako obecní výstavba, nebo státní výstavba, nebo obec jako developer. Opravdu si myslíte, že obec nebo stát bude lepším developerem než jakýkoliv jiný developer ze soukromé sféry. Tady se před asi 15 lety prošustrovalo asi 15 miliard a když se začteme do správy vyššího kontrolního úřadu, tak si tam přečteme o tom, jak na podporu
do nájemního bydlení, kde to bylo zdůrazněné, že se za to postaví nájemní byty, tak vlastně nevznikl jediný nájemní byt. Vznikly stovky apartmánů ve Špindlerově Mlýně, v Petři, jenom díky tomu, že to bylo stavěné tak, že ty obce, které přijali ten dotační program, zjistili, že toto nikdy nepostaví a postavili za to vlastnické bydlení, které bylo sice limitované, že se to do vlastnického, do toho osobního vlastnictví dostane za 20 let, ale minulý rok úplně potichoučku se to schválilo a změnilo. To znamená, že ty nájemníci už jsou po 10 letech už jsou majiteli toho. Takže tady, ať si otevřete jakýkoliv dotační titul, tak tam zjistíte, že ty peníze akorát tečou proudem. A jak říká Tonda Bladík, kudy teče beton, kudy jdou peníze. Takže já jsem z toho tak strašně skeptický, protože neznám prakticky jediný případ, kde by vznikl za peníze obce nějaký bydlení nebo nějaký projekt, který by byl nájemní a dosáhli by ceny, která je jiná než na trhu. Jinou cenu než na trhu nedosáhnete. Když se mluví nebo se tady ukazuje, že je špatně, že vzniká, že ty byty jdou do osobní vlastnictví, ale když se rozprodá developerský projekt se 100 bytama, tak během 3 měsíců se 50 bytů z toho developerského programu projektu i hned objeví na trhu, protože ty lidi pronajímají, takže tady vznikají stovky a stovky nájemních bytů. A byli jsme strašení před lety, že v okamžiku, až se uvolní trh, takže všechny garzonky budou za 15 tisíc a majitelé si budou prostě diktovat ceny. Já pronajímám nebo spravuju fond asi 350 bytů. A zrovna minulý týden jsem pronajímal garzonku malinkou v Lidně za 7 tisíc korun. A já bych taky chtěl třeba 15, ale jsem limitovaný tím, že v současné době uplatňuje na trhu, nabízí svůj produkt, to znamená svoje bydlení garzonce tisíce lidí a majitelů v Praze. A já jsem v roce 1993 tu garzonku pronajímal za 6, takže cena toho smluvního nájemního se za 23 let zvedla o 10, respektive 15%. Takže já nevidím v tom nějaký dramatický růst. Zatímco za vodu, která je spravovaná městem nebo nějakýma municipalitama, tak my platíme v řadě krajů České republiky vyšší ceny než v některých kantonech Švýcarska. Absolutním srovnání. A co se týče ostatních věcí spojených s bydlením, tak tam ta cena s těma 127 zálohy u nás je úplně stejná. Takže tam se ukazuje, jak ty v uvozovkách přirozený monopoly dokázali vyšponovat ty ceny o 1000%. Ale tam, kde skutečně jako fakticky existuje trh, tak musím říct, a budu si za tím stát, protože mám 25 zkušeností při tvorbě toho smluvního nájemného. Můžete tisíckrát dělat nějaký smluvní nebo nějaký, řekl bych, zcela nájemného. A v okamžiku, když do Prahy přijede člověk, který má nějaký rozhled, tak během 48 hodin přesně zjistí, který byt, jakou má, jaká je tady hladina nájemného. A pak, když je bonitní, tak do 48 hodin jako sežene bydlení a nemusí se někoho ptát, kolik za to bude být. Ta nabídka s tou poptávkou se vždycky střetne. Tak děkujeme moc. A já tuším, že bude to chtít reagovat. No, jo, jo. Tak je tam jenom k tomu zrcadlu, to není nic proti trhu. To je nástroj, který tomu trhu pomáhá, jo? Jenom aby jsme si to vyjasnili. A který právě informuje jednotlivý subjekty na tom trhu nějaký. To je jedna věc. Druhá věc, jestli se ptáte, zdali obce můžou investovat, jestli můžou investovat, no tak samozřejmě. Jako dělali to, dělali... Myslím si, že to takhle, nevím jestli lépe, ale má to určitý aspekty, které můžou tomu prostředit ta investice obce, protože obec může investovat s nějakým třeba dlouhodobým záměrem, ta obec má v tom ještě nějaký další, může tím sledovat nějaký další cíle, to znamená, co, buď to se o někoho postarat, nebo nějakým způsobem třeba něco iniciovat v území, čili může ta investice obce může mít daleko víc. Může být jaksi mnohovrstevnatější a může mít větší smysl, může uspokojit třeba určitý sociální skupiny, jako třeba starší lidi a takovýhle projektu tady vzniklo celá řada z nich jsou jaksi velmi úspěšní, i třeba co se týče jaksi architektury a když bych třeba jenom k tomuhle tomu jaksi něco připodotknul, tak ještě tak řada velmi kvalitního bydlení se ve světě prostě staví, že to prostě staví obce, které
právě tím, že mají, sledují ten dlouhodobý zájem tomu území, že sledují dlouhodobou návratnost té investice, tak často ta jejich investice může být taky velmi zajímavá z pohledu i architektury. Ale říkám, můžou to být i často třeba soukromí subjekty, který, když se tam uplatní ten dlouhodobý zájem, tak můžou taky dobře fungovat. Čili jenom je to odpověď na to, já si myslím, že je důležitá ta diverzifikace, že to není prostě o tom, že se musíme vrhnout, že všechno, jak si řeší, ten, že budeme řešit přes ten trh a, že ten, a taky ten trh, že myslím si, že to je trošku naivní představa, že ten trh je nějaká džungle nebo něco, kde se ty subjekty jen tak prostě sami pohybují. Trh je aspoň také, si myslím, že jak si funguje v civilizovaných společnostech, je nějaký prostředí, který někdo reguluje třeba, který někdo hlídá. Se samoreguluje. No, tam ne, není to tak úplně pravda. Ono částečně se reguluje. To, se no, nevím. Architekta Domluvy. Samozřejmě, že tam ten samoregulující faktor je důležitý na tom trhu, od toho to je ten trh. Ale prostě trh má taky nějakého zpráce, když to tržiště tady na Staroměstském náměstí, tak tam prostě visel na radnici ten loket a každý ten kupující si to mohl prostě přeměřit, jestli mu dává správnou míru ten trhovec. Můžeme tomu říkat nástroj trhu, ale je to prostě, byl to nástroj veřejné správy, jak ten trh uváděl do nějaké férovosti. Čili proto říkám, že to není džungle, proto říkám, že ta veřejná stará se o ten trh musí taky starat a stará se o něj. Tohle není, já tady neříkám něco, co by, přece existuje nějaký úřad na ochranu hospodářské soutěže, tohle není něco, co by jsme tady neměli a co nějakým způsobem funguje. Takže, pardon. Diskuze se nám tady docela živě rozvíjí, tak pan Tesa si vzal před nějakým časem mikrofon, tak prosím ještě zareagujte a potom zkrátce na tu vaši úvodní otázku, jestli to město to dokáže udělat lépe být tím developerem. Můj názor je, že ne, ale když se tady bavíme o tom, že to město ty projekty způsobí, tak to není o tom, že by a priori to mělo plnit ty všechny role, které jsou potřeba k tomu, aby jsem z té lokality vytvořil ten funkční projekt. Ale má to být ten, který vstupuje do té lokality s určitým konkrétním záměrem, s nějakým cílem a tyto záměry a cíle promítne do těch podmínek tak, aby si k tomu najmul ty soukromníky, kteří mu podle toho jeho zadání to vytvoří. Protože samozřejmě město není zkušený developer, neví, jak se ty věci realizují, obvykle samozřejmě v něčem má větší zkušenosti, ale ten soukromý tak tady v tom má obrovské know-how a to je v mých očích ta podstata těch PPP projektů, kdy prostě si z té veřejné strany, tak si najímám toho soukromíka na to, co umí dělat lépe, ale s tím, že mu dávám to zadání, které chci dlouhodobě dosáhnout a ty parametry, které chci dosáhnout a pak mám samozřejmě k tomu nějaký nástroj, který mi to umožňuje dlouhodobě kontrolovat a vymáhat. Bez toho samozřejmě by to nedávalo smysl. Asi jsem část toho řekl i na mě, protože takhle v té veřejné sféře je nějaký objem prostředků a oni budou nějaký skutečný. Když bych měl závodit s váma být skeptičnější než vy, což nepochybně není úlohou politiků, tak oni budou nějakým způsobem investovány ty prostředky. A teď je prostě na té politické reprezentaci, aby se pokud možno pokusila buď navrhnout a potom následně přesvědčit veřejnost o tom, že některé projekty jsou smysluplnější než jiné. Tak já se třeba snažím teď aktuálně na městě přesvědčit ty ostatní politiky o tom, že stavět pokračování banky v tom rozsahu banka, kterou už známe, je prostě zbytečná investice, že se můžeme mít, nebo měli bychom mít dokončený městský okruh, ale že ta
stavba, na kterou město ještě navíc nemá sociální půjči, takže je prostě příliš předimenzovaná. Ale v tom veřejném rozpočtu je nějaký objem prostředků a ta skepse moje, který jsem mluvil, by eventuálně spočívala v tom, že by to město stejně něco realizovalo a v té vaší logice všechno, co udělá město, veřejná sféra, obec nebo kdokoliv jiný, bude vždycky horší než soukromý sektor. To já si myslím, že je idealismus, na který vlastně nemůžeme úplně přistoupit, protože celou řadu typů projektů prostě nikdo jiný než veřejná sféra realizovat nebude. A tady je určitý prostor. Vidíme, že jako jsou lidi, kteří nebydlí, jsou lidi, kteří musí dojíždět velmi daleko za prací, nebo nejenom za prací, ale taky zábavou, musí bydlet někde na okraji, nebo musí bydlet v lokalitách, které jsou silně znečištěny životním prostředím, nebo mají jiný typy nevýhod. A to jsou přece všechno věci, které by měla se pokusit ta veřejná sféra nějakým způsobem kompenzovat tím, nebo nahradit tím způsobem, že se teda do toho vlastně pustí sama, tam, kde ten trh tu nabídku neposkytuje. A takové oblasti prostě jsou, protože počet lidí, kteří nebydlí, nebo kteří jsou ohroženi na trhu bydlení, ten přece jako ten soustavně roste v Praze. Ten soustavně roste. Stejně tak jako počet lidí, kteří dluží na nájemné z nějakého důvodu. Třeba i v obecních bytech. To se souvisí samozřejmě s něčím trošku jiným, ale je tady jako tenhle ten segment toho trhu v uvozovkách trochu, protože trh na to evidentně dostatečně dobře odpovědět neumí, který by měla podle mě naplnit ta veřejná sféra. Tak poslední reakce a dám prostor pro další otázku. Tak pokud je o vyhodnocování developmentu v soukromém sektoru, tak tam vlastně ta logika je poměrně jasná. Ten projekt to vydělá tolik, kolik je se očekává, nebo tolik nevydělá, ale toho lze snadno říct, jestli byl nebo nebyl úspěšný. Veřejný sektor ale je tady od toho, aby vlastně sledovali nějaké jiné cíle, takže pokud vlastně ten veřejný projekt, my nemůžeme přijmout tu logiku, že veřejný projekt dotutíme jenom podle toho, jestli vydělá, nebo jestli jeho náklady jsou tak nízké, jak by byly třeba v soukromé sféře, se daří naplňovat nějaké sociální cíle, nějaké environmentální cíle, nějakou dlouhodobou směřování obce, jestli sociální prostředí, které tam v důsledku toho bytového projektu vzniklo, třeba přispívá k řešení nějakých problémů nebo ke stabilitě té komunity, k nějakému jejímu rozvoji, jestli se tam vyřeší nějaký environmentální problém, nějaký urbanistický problém. A když se podíváme třeba na některé programy podporované obecní bytové výstavby v minulosti, tak vlastně, když se podíváme super do těch obcí, tak tam je spousta projektů, které vlastně v tomto širokém pojetí uspěly, že malá obec si dokázala zrevitalizovat nějakou starou budovu, která jezdila dlouhodobě na vesnici, je to prostě nájemní bydlení pro seniory nebo mladé lidi z té obce, nebo dokázali začlenit do obce bývalá kasárna nebo jiné objekty, které by jinak vzali prázdnotou. A ta komunita tam vlastně funguje bez nějakých zjevných problémů i docela dlouho, takže z tohohle pohledu v podstatě veřejný sektor a často překvapivě i velmi malé obce mají spoustu úspěšných developerských bytových projektů za sebou. Tak ještě Honza Slávek. No jasně, že bych si, že se dokážu představit, že město to bude dobře zvládnout, ale jasně, že bych si přál, že města v České republice obzvlášť byli lepšími investory, než jsou dosud. A srdce pedagoga ve mně mi říká, že se to asi prostě jinak nenaučí, než to, že se to prostě pokusí dělat. Tak to je první věc. A druhá věc je, zrovna ten sektor bydlení docela dobře nabourává tu představu, která je v Čechách taky velmi rozšířená. A to totiž budeme si idealizovat to, jak hospodaří soukromníci a budeme řekněme, demonizovat to, jak hospodaří veřejní tělesa. Tak zrovna v tom bydlení, když se trošku podrobně podíváte na to, jak vznikla hypoteční krize, když jsme tady jako důsledky sice jako pocítili relativně málo různých důvodů, tak to ve mně vzbuzuje dojem toho, že by vždycky prostě ten soukromý sektor zrovna v tomhle tom byl nutně lepší než ten sektor veřejný. Podle mě je tak dělící čára mezi tím strašně jako problematická tady, protože právě ty PPP projekty a všechno tohleto to jako v té oblasti bydlení to promíchá, takže jako stavit tu otázku takhle bych se docela obával. Já si myslím, že obec, jako nevidím žádnou překážku toho, aby obec byla dobrým investorem. Ve smyslu toho žádnou jako nepřekonatelnou překážku. Děkuju moc. Dávám prostor pro váš další dotaz a vzhledem k tomu, že se dívám
na hodiny, tak myslím, že stihneme tak ještě asi dva. Dobrý den, já už jsem tu otázku schovat zapomněl. Jmenuji se Vladimír Sladík, já se právě rozhoduju a mnozí možná i zde se rozhodují, jako, jestli do vlastního nebo do nájmu, nebo jestli se správně rozhodli, což tady nějak jako moc nepadlo. Jenom, jako myslím, z pohledu mladých lidí. A jenom chci říct, že je to asi o důvěře v budoucnost, že pokud člověk málo věří společnosti, málo věří tomu systému, tomu nastavení, tak si chce pořídit něco pro sebe, pokud víc věří, tak tomu systému tak zřejmě bude chtět. Bude do toho nájemního bydlení. Ale jenom tady se jako mluví o dvou extrémech, buď je to teda obec, město, stát, to je jakoby jeden hospodář, respektive subjekt, který neumí hospodařit podle názorů některých, a pak je tady mnoho jako soukromníků, který nějakým způsobem dobře hospodaří a s tím majetkem dobře zachází. Já si myslím, jakož pracuji s počítačem, tak vidím bydlení spíš jako službu, že si myslím, že bydlení měla být služba, ne jako, že bych měl vlastnit. Já prostě z mého pohledu nechci vlastnit auto, já bych nejradši, abych prostě mohl používat Uber, nebo aby tady bylo půl autonomních aut a prostě já si vyberu, kdy ho zrovna potřebuji, já se o něj prostě nepotřebuji se. To samé s těma bytama si myslím, že se vytváří taková jako mytologie kolem toho bydlení, že vlastnictví je to nejdůležitější. Prostě je to služba, ta služba má být někým poskytována a já chci jenom říct, že tady byly ty dva extrémy, teda stát, ale od těch množství těch soukromníků a já prostě tady, když na tom trhu prostě chybí subjekt nebo společnost, která by dokázala nabízet to nájemní bydlení, ale zároveň ty společnosti by mezi sebou konkurovaly a tím by se zajistila prostě ta kvalita té služby. To mi tady prostě chybí. Jako, pak mi vadí, že ta debata nějakým způsobem vadí, prostě, že ta debata se přehoupává jenom ze státu na množství vlastníků. Kdybych to prostě viděl, já v budoucnost prostě vidím v tom, že až se optimalizuje nějakým způsobem, tady je problém ta administrativa. Já si myslím, kdyby ta administrativa s tím nájemním bydlením byla menší, tak ty, dejme tomu, ty software housy a velké společnosti do toho prostě budou a nějakým způsobem to budou optimalizovat. Já si myslím, že v budoucnosti prostě nějakým ve vzniku nové služby nebo nových služeb, které si navzájem budou konkurovat, Airbnb. To je podle mě příklad, kam se to bude ubíhat do budoucna. Jestli to bude za 10 let, nebo možná za 20 let, a prostě bude ten okamžik samozřejmě. To otázka na někoho konkrétního. Ale myslím, že nějaký názor, jako, jestli může tady fungovat nějaký subjekt takový, něco jako Uber v autech, tak Uber v bytech. Rozumím. My jsme to načali na začátku trošičku, v tom úvodu tomu mluvil Matěj Stropnický o Airbnb právě specificky jako něčem, co vstupuje na ten trh jako nějaká nový aspekt, s kterým se ještě budeme vypořádávat. Vy jste zároveň položil otázku, jestli nájemní nebo vlastnické bydlení. Jenom jsem chtěla říct, kdybyste třeba jenom chtěli zareagovat tady na pána, že mu je to nájemní nebo vlastnické. Stačí jedno slovo. A, už pardon, já dám prostor panelistovi, děkuju moc. Já si myslím, že potom můžete diskutovat s panelisty po skončení diskuze. Máme ještě dvě přihlášky, tak já s dovolením ještě nechám mluvit i jiné. Já to nezapomenu. Tak a to, proč my jsme si třeba do programu dali i pro tady tyhle sněmovní volby, řekněme, proč jsme si jako zelení dali do programu, který chceme tuhle výstavu obnovit. To si v sobě zahrnuje i usnadnění celé administrativy, ale velmi často je to tak, že že jednak usnadnění administrativy, ale jednak ta veřejná sféra tam jako může dát takhle větší investicí. V oblasti, která nemá úplně nejlepší pověst, tak může tomu dodat určitý impuls tím, že sama začne. To neznamená, že má příštích 50 let věnovat prostě narůstající množství rozpočtů na výstavbu bydlení, byť třeba Praha tohleto dokonce v koncepci i má, že by měla každý rok postavit aspoň 500 bytů, že to má v koncepci bydlení, rozvoje svého bydlení už asi z roku 2010 nebo 2012. A myslím si, že je to jako řádově znamené jinde v případě toho celého státu, by to mělo být někde, nevím, aspoň od 5 tisíc, když by třeba začal ten stát.
dostali do, na trhu s bydlením, jestli to pomohlo vlastně zkvalitnit třeba i kvalitu, architektonickou, estetickou rovinu a tak dále. Čili nemyslím si, že to musí nutně být něco, co se stane trvalou součástí agendy veřejné sféry, ale měla by tomu ten impuls svým způsobem dát, protože se k tomu ta soukromá pořád jakoby ne a ne úplně odhodlat. A když mám říct, tak asi je to věc, která je hodně určená pro mladší lidi, protože ti většinou nemají nastřádáno, nemají zaměstnání, který je, řekněme tak, platově ohodnocený. A myslím si, že bychom, já bych aspoň rád, aby prostě se lidi nezadlužovali do začátku svého života, aby prostě nevstupovali do všech svých dalších zaměstnání už s tím, že vlastně musí vydělávat nějaký určitý konkrétní peníze, a taky omezuje flexibilitu na takovou práci. Taky se samozřejmě bojí o práci, vede to ke konformitě v tom zaměstnání, vede to vlastně k tomu, že se neozvou, když jsou porušovány nějaké jejich práva, čili ono to má jako celou řadu důsledků, ta jedna hypotéka, a když se to může pravděpodobně týkat lidí prostě zejména v tom mladším věku, když mám tady na tu otázku i přímo soukromně, já jsem teď už bydlím ve vlastním bytě, myslím, že jsem se do něj nastěhoval velmi nerad. Protože jsem byl dvakrát vyhozený majitelem z domu, celý dům jsme byli vyhozený, jo, ne já teda. Prostě proto, že jsme nikdy nedostali smlouvu na díl než jeden rok. Vždycky jsme se o tom, jestli bude prodloužena, dozvěděli prostě, nevím, měsíc, měsíc a půl před tím, než skončila prostě ta nájemní smlouva. A bylo to prostě velmi, já jsem takhle bydlel asi 8 nebo 9 let a musím říct, že to bylo jako velmi, velmi nejistý pořád. Tak nějakým době mě to vyhovovalo, vedlo to k tomu, že jsem do toho bytu samozřejmě neinvestoval vůbec nic. Sám jsem si na sobě vyzkoušel, jak se takový člověk vlastně chová v bytu, když ho má jenom na jeden rok. Není to výhodný důsledku konečně ani pro toho vlastníka toho domu, když je ta situace takhle vlastně nejistá. Ale velmi rád bych se bytu popravě řečeno zbavil, ale chci být už. A tak předpokládám, že asi jako každý, nikdo nechce být každý rok postavený před tu nejistotu, že se bude muset zase stěhovat. To je, já si chci vybrat, kdy já se budu stěhovat. Tak, děkuju moc. Možná jenom na tu konkrétní otázku, já si myslím, že ta odpověď je jakoby hodně u vás, protože je to otázka vaší situace, vašeho hotelu, vašich nějakých plánů. A bylo toho se musíte říct, jestli prostě to nájemní bydlení vám přináší tu hodnotu větší než to vlastnický. A že to není o tom, že existuje ta jedna správná cesta, ale to právě o tom, co už tady kolegové hodně říkali o té diverzitě těch možností, tak aby to portfolio toho, z čeho si můžete vybírat právě jste tady v té situaci, bylo dostatečně široký a dokázal se tam najít to, co vám o tom principálně vyhovuje. Takže to je asi to, kam hodně se tady snažíme mířit, nebo kam může mířit to finančně dostupný bydlení. No přesně, je to o tom, jestli víte, jestli máte něco lepšího, do čeho můžete investovat, tak investujte do toho, jo. Ale to je jedna věc. Druhá věc je, když jste tady zmínil to Airbnb, jako musím říct, že to je fenomén, který třeba také na začátku se mi to vlastně líbilo, tak jako s postupem doby, vůči tomu začíná mít větší a větší odpor v tom smyslu, že se mi zdá, že to prostě, že to v podstatě je nezdaněný podnikání. A to mi připadá, že vlastně není správný. Jestliže některé subjekty na tom trhu jsou zdaňovaný a jiné subjekty nejsou zdaňovaný, tak je to nějaká neférová situace. A připadá mi to, že to prostě není správný. A to je nějaký projekt, to by se dalo nějakým způsobem regulovat. To by se mělo a dalo. Ale v zásadě jako takhle, jako koncept, který když by se tahle podmínka nějak odstranila nebo vyřešila, tak mi to vlastně připadá docela je fajn a prostě je to projev toho, že svým způsobem jsme nějaká společnost dostatku a ten dostatek vede k tomu, že si můžeme dovolit nějak třeba experimentovat nebo zvyšuje se naše mobilita. Takže jako v tomhle smyslu mi to připadá vlastně, že bych nějak jako šeroval třeba ten svůj domov, to mi připadá, že je nějaká možnost pro někoho, ale bych chtěl zdůraznit taky. Protože to bydlení není jenom jak si to, že mám kde hlavu složit, ale je to, vytváří i nějaký domov a vytváří nějaké spojení s nějakým místem, vytváří i nějakou
třeba zodpovědnost za to místo, jsou to taky lidi, kteří jsou nějak v tom okolí, je to nějaká komunita. A ta jaksi zvýšená mobilita zase může na druhou stranu to způsobit to, že tyhle ty struktury se třeba rozruší a ty vztahy se rozruší. Takže a teď každému vyhovuje něco jiného. A zase je to v té diverzitě. Prostě někdo to má rád, někdo je rád svobodný a je to prostě takový trošku takový, musí si zvyknout na to, že ta svoboda je takový trošku studený odchov. A někdo prostě má rád jako nějaký vazby a potom si myslím, že to je naprosto v pořádku. Měl by do toho jít a měl by si je snažit nějak jako budovat a měl by mít tu možnost. Zrovna tak jako vlastně to, co to říkal tady Matěj Stropnický, pardon, tam předseda. Takže vlastně mně se mě připadá jako dobře, když ty lidi se nemusí uvazovat nějakým mladým věku na tu hypotéku, ale zase když chtějí, tak ať je nechtějí tady ta možnost a nechtějí tady ta možnost, ať to nedělají. Prostě nějaký adekvátní míře a nech představuje nějakou adekvátní alternativu. Tak, díky moc krát. Já jsem viděla dvě přihlášky vás vepředu, ale předtím se ještě hlásila nějaká paní v druhé řadě, nevím, kdo to byl, přiznejte se, tak výborně. A já to, teď bychom to udělali tak, že nechám položit otázku nebo komentář vás, potom vás necháme odpovědět panelisty a skončíme, protože už se nachyluje 8. hodina. Tak prosím. No já jsem akorát, jak jsem mluvila o té kultuře bydlení, tak mi došlo, že vlastně v Čechách v roku 89 bydleli všichni v nájmu, že jo, státním. Takže pak o to byla větší touha vlastně. Takže tam jako to směřování asi bylo, ani ne jako to, ale nově to naskočilo, že chceme mít každý svůj byt, nemohli jsme mít ani svůj dům, takže to bylo takhle. Ale asi to je, jak se to opravdu nastaví, jak je to módní. Třeba vám to příbuzný v Kanadě, ty si na hypotéky za mladou jako opatřej dům, se to nelíbí, tak jdou do dalšího, hypotéka na hypotéka, řeší se to takhle. Ale mě to zajímá ta Evropa, že opravdu třeba v té Vídni 60% bytů je nájemních a funguje to. Tady pán, která vysvětluje, že tam nalývají daleko víc peněz do nájemního bydlení. S tím nájemním bydlením myslím, že je to pro město dobrý, že když jsou nájemní byty, že má vlastně tu manévrovací a politickou možnost, kdo tam bude bydlet, protože to Airbnb, ale i další má lehce chytnout toho spekulanti, který vlastně, jak už tady říkali, skupují byty. A pak teda člověk neví, co vlastně s těma bytama ve městě je. Teďka přátelé třeba v Mnichově mi říkali, že tam jsou zhrození, že je nějaká statistika, že polovinu bytů v Mnichově vlastní Saudové, že to prostě skupují ty byty. A nikdo neví, jestli tam nevím dál, jak se vyne ta statistika, jestli to pronajímají a to. Vím, že tady jsou taky Arabové, kteří ty byty krásně opraví, na rozdíl třeba od českých majitelů domů, které jenom to nechají nájemný a do bytu nevrazejí nic. Tady třeba ten Arab, co si koupil dům na Praze 5, ten ho opravil, ale přednostně ho pronajímá zase Arabů. Jo, takže když má město nájemní byty, tak může vlastně má tu manévrovací možnost, komu ten byt pronajme, jestli i mladým lidem. Jakože to nájemní bydlení by se mělo propakovat opravdu, že je sexy a že člověk je svobodný a že není uvázený jako půl na hypotéku. Ale ta Vídeň je inspirativní a jestli o tom víte něco víc, proč to tam funguje. Děkuji moc a prosím ještě teda o poslední dotaz. Prosím ještě o poslední dotaz vás první řadě. Pojďte mikrofon. Asi v pohodě, já doufám, že to už budeme všichni slyšet. A nebo hlavně panelisti teda. Já jsem teda student z fakulty architektury pana Kovce z ČVUT a vlastně v rámci toho vašeho cyklu přednášek jsme absolvovali jedno na tohleto téma a my jsme o tom poměrně dost intenzivně přemýšleli a debatovali s ostatními studenty. Ale vlastně dospěli jsme k takovému jako výsledku, k tomu teda vlastně dospěl ve finále i ten přednášející, že si to v současném finančním, nebo v současném nastavení vlastně ani nevyplatí, protože
si vlastně třeba úroky z hypotéky může člověk odečíst z daní a vlastně zároveň to nájemní bydlení není příliš podporováno. A že vlastně ve finále to jde v současné nastavení lépe. To znamená, jestli je možné se tady teda bavit o tom, že budeme propagovat to nájemní bydlení, aniž bychom udělali nějaké potřebné změny k tomu. A s tím ještě souvisí další podotázka, jestli je do toho, do tady těch úvah započteno právě i třeba bydlení v době důchodu, protože alespoň z rodinné situace, co vím, tak je vlastně, nebo hodně lidí má hlavně pocit, že ve chvíli, kdy si teda vezme tu hypotéku, někdy ke konci svého produktivního věku to splatí, tak má na ten důchod tu jistotu a má vlastně plný důchod, a může, který se může užívat. Zatímco ve chvíli, kdy potom vlastně člověku skončí příjem, tak i vlastně vzhledem k tomu, že jako budoucnost důchodů a průběžného penzijního systému je asi dost nejistá, tak pro hodně lidí je to podle mě právě ta jistota na ten důchod. Tak jestli vlastně i finančně se vlastně započítává do toho to, že potom těch 20 let toho důchodu, kdy ještě člověk bude chtít bydlet ve svém vlastním, už vlastně ten člověk ten dům splatil, takže ty ví vlastně zadarmo, zatímco takový musel platit nájem. Děkuju moc krát. Já teda dám prostor teď vám všem a prosím, kromě reakcí na ty otázky, to byste to třeba i směřovali nějakému eventuálně závěrečnému prohlášení, co máte na srdci. Je to třeba nic. Tak začneme. Tak já bych začal tím dotazem, co vlastně vlastnické bydlení a seniori. A jenom tam otázka, jestli tam vlastně neplatí, protože jsem se teda říkal vlastně nějaký životní cyklus bydlení a to, že vlastně v různém věku i člověka domácnost preferuje vlastně různé typy bydlení. A jestli vlastně to bydlení, které si někdo koupí ve 20, 30 na hypotéku, je potom přesně to bydlení, ve kterém se potom 70, 80 letech dožijí. A jestli vlastně to, jo, ta hypotéka splacená na ten domeček se zahrádkou, někde jste v tom suburbiu, je přesně to místo, kde odkud vy chcete potom v důchodu vlastně dojít desítky kilometrů za svými lékaři, službami, známými a podobně. Jo. A jestli tam potom jakoby není třeba vhodný nebo i přirozený nějaký jiný mezikrok, a jestli třeba není potom někdy výhodnější ten nájem a nějaká možnost flexibilnější změny. A potom k tomu předchozímu vlastně zahraničním investicím, vlastně tím, jak vlastně u nás v 90. letech probíhala privatizace bydlení, respektive restituce tam těm původním vlastníkům a privatizace především, ale ne výhradně cestou vlastně rozdělení těch bytů těm nájemníkům, tak jsme se v podstatě až na několik výjimek, třeba nějaké CPI byty nebo nějaká velká společnost v Ostravě, která se několikrát přejmenovala, a teď se jim pamatuje poslední název, tak vlastně jsme se vyhli tomu, co je třeba velký fenomén východního Německa a i dalších zemí evropských, to jsou ty globální vlastně investiční fondy, které kupují ty bytové společnosti 10 000 byty. No a takhle ve východním Německu ta privatizace neprobíhala tím, že by se prodávaly jednotlivé byty, ale prodávaly se celé ty socialistické bytové společnosti, což byly ty molochy z 10 000 byty, se podali jednomu globálnímu fondu a teďka je to vlastně obrovská společnost vlastněná nějakými globálními investory a to jsou pak jako hráči, kteří v některých třeba místech jako v nových spolkových zemí Německa tak utváří ten z toho bydlení a jsou tam prostě potom čtvrtí s naprosto neskutečnými podíly nezaměstnaných, protože prostě jedna z těch strategií některých těch fondů je taková, že vlastně budou cílit na skupinu dlouhodobě nezaměstnaných. A to je vlastně třeba něco, čemu my jsme tady vlastně byli ušetřeni a tuto zkušenost v podstatě máme velice, velice omezenou a vlastně to není asi ani úplně špatně. Co se týká teda toho vašeho prvního dotazu, tak z mého pohledu dneska ten systém je vychýlen směrem k tomu vlastnickému bydlení, ať to těmi různými podporami, jako jsou ten daňová volna a podobně, ale i prostě tím, že dneska je to současné prostředí s těmi nízkými úroky, i tomu prostě ty hypotéky opravdu jsou tak relativně levné, co to porovnání s tím nájmem, že prostě to dává ten
ten smysl, ano, pak splatím, tak on si přesně pro ten důchod a rozhodně jakoby sdílím za sebe nebo ve společnosti tu obavu toho, nebo považuji za legitimní, že všichni přemýšlejí nad tím, že nemůžu spolehat jenom na ten stát. Prostě jasné, že to tak prostě nebude fungovat, protože ta demografie je poměrně zřetelná a díky tomu prostě jsou to tady to všechno pobídky, které směřují k tomu vlastnickému bydlení. A to asi, o čem se tady dneska bavíme, je o tom, aby ten celý systém tomu a priori prostě netendoval těmi všemi směry, ale aby existovala nějaká prostě jiná možnost za rozumných podmínek, která je aspoň trochu konkurenceschopná tomu vlastnickému bydlení, protože prostě to má zase ty další rizika té dlouhodobosti a toho, že prostě najednou třeba za 10 let nebo za 5 let nebudou úroky jako teď 2% za hypotéku, ale budou třeba zase 5%, jo, a ono potom to lidi to bude jako by potom významně dramaticky jiná situace to splácení než dneska. Tak já tu dotazu děkuju za něj. Je to přesně to, co jsme tady na začátku říkali, to je dějství 90. Že tady prostě jsou jako to vlastnické bydlení podporované tímhle tím způsobem, který jste popsal, se můžou tím dotyle léčit daní. Ta úvaha s tím bydlením důchodu je velmi relevantní, takže se lidi opravdu rozhodují, na to jsou jako celkem solidní data, ale je v ní zakopaný jeden detail. Totiž tím, že splatím hypotéku, neklesnou moje náhled na bydlení na nulu. A to je přesně něco, když pak máte důchod 8,5 tisíc. A vlastně musíte platit, když bydlíte někde do fondu oprav, nebo si to opravdu musíte zajišťovat sám, tak v tu chvíli se to bydlení, když jste prostě 25 let se budoval, může velmi snadno stát jako pro vás těžko finančně udržitelný. Jo, my jsme samozřejmě 25 let ta střecha už taky není úplně refreshy, ale třeba je třeba tam jako něco, nějaký peníze rád. Jo. Takže existuje i pojem zlatá klec, že vlastně jako ty lidi si jako vybudujou něco, co pak, ale jsou z různých důvodů, je třeba, ano, je třeba, je to prostě domov. Jo, jako těžko to můžou opustit, ale těžko to můžou udržet. Jo. Tak to je jenom jako úvaha tomu. A to finále tady, mám několik jako zvrhlých intelektuálních záleb a jedna z nich je sledovat, co se za poslední 25 let do tématem politických kampaní. No, zkuste si to někde zalovte, mi stačí v pamětech, že jo, svých. A jestli ty záleby budu dál pokračovat, tak bych vlastně se rád jednou dožil toho, že se řeknu, tyjo, tady byla volební kampaň, kde se třeba jako aspoň trošku zešilo bydlení. Že to, že by se z toho stalo politický téma, do té míry, že by byla nějaká diskuze, by pomohlo tomu, že by se spousta věcí detabuizovalo. Padlo je tady hodně, tady kolega říkal, že opravdu se tady, jenom to říkal, jsou tady obce, které mají nesmyslně nízký nájmy. A to taky není udržitelné. Jsou tady prostě v Praze, všude okolo nás, jsou obrovské svěcenové bubliny na trhu s bydlením. Tohle všechno, kdyby se detabuizovalo postupně, tak si myslím, že i pro ten trh a pro společnost jako celek by to byla jako lepší situace pro nějaké racionální rozhodování a nějaký racionální management rizik, který podle mého názoru zatím moc manažovaný nejsou. No, už částečně to tady kolegové řekli přede mnou, ale a už to tady i padlo, ale třeba ta situace, kdy to vlastnické bydlení je nějakým způsobem výhodný, to bych řekl, nebo jednoznačně výhodný, tak je pravda, že dneska v české společnosti je to vychýlený tímhle směrem. Ale zase, bavíme se třeba hodně o nějakých regionech, jako je třeba Praha, Brno, i větší města, kde to se dá říct, že to takhle jak si funguje, kde ty ceny nemovitosti vlastně se trvale rostou, ale to není jako úplně normální situace. Na to úplně běžná situace na tom trhu je, že ceny nemovitostí prostě kolísají. Jdou nahoru, dolů. A takže se mi velmi snadno může stát, že to, co se vám děje s autem, že si prostě něco koupíte, sednete do toho a v tu chvíli to mám 2/3 ceny, ta věc. A když se něco takového stane s tím trhem, tak prostě jste dlouhodobě do něčeho investoval a najednou
co tady říkali kolegové, ta věc nejenom nemá cenu té investice. Takže je takový známý celkem fenomén ve světě, mluví se o něm a my ho tady máme na panelových sídlištích, a to je fenomén chudých vlastníků, to je podstatně něco, co tady trochu popisoval pan Slárek. Jsou to vlastně lidi, kteří sedí na nějakým majetku, nejsou schopní vlastně ten majetek aktivizovat nějak. Nemají často na to třeba nemají finance, protože ty nemovitosti potřebují neustálé investice, nebo na to nemají znalosti, nebo na to nemají energii, protože třeba jsou nemocní, nebo staří, nebo nějak jinak oslabení. A prostě pro tyhle lidi to zkrátka není vhodný, pro ty je nájemní bydlení docela dobrá alternativa. A zrovna taky je to prostě dobrá alternativa pro lidi, kteří prostě vědí, co třeba s penězma. Není každý to je takové, ale jsou mezi námi tací. Takže já jako myslím, že to opravdu není jednoznačné. A je potřeba, aby tady ta alternativa byla, je potřeba, aby jsme se o tom bavili, protože se potom můžou, ta společnost o tom musí taky trvale pečovat. Ta společnost musí jako neustále sledovat, jestli jsou třeba daně z nemovitostí vlastně férové, jestli ta jejich výše. Já jsem teda shodou okolností taky jednatel společnosti, která je majitelem nějakého domu a jsme tady členy sdružení, které zastupuje pan Šimeček, ale jsou tam i nějací zahraniční jaksi podílníci, to nějaký členové naší rodiny, a ty, když slyšeli, jaké jsou daně tady z nemovitostí v Praze, tak si mysleli, že jsem se nějak jako spletl a že tam chybí nějak nula v tom. Takže i tímhle s tím vlastně ta spravod, když jsme se pomali, třeba odpisový časy odpisu nemovitosti s tím můžou neuvěřitelně vlastně zahýbat a můžou tu výhodnost prostě zhoubnout na tu nebo na tu stranu. A je potřeba, aby tohle to neustále někdo se o to staral, pečoval o to, ten systém opravoval, promazával. Takže já to velmi vítám, že skutečně to bydlení znova se stává nějakým tématem diskuzi, protože to je celospolečenský problém. A právě má takovou zvláštní charakteristiku, že na jednu stranu je to velmi privátní věc, ale v tom množení je to věc, která je celospolečenská a s některýma aspektama toho si prostě ten jedinec neporadí. Poradí si s tím možná třeba ta obec, poradí si s tím možná dokonce jenom ten stát. Díky moc. Ještě několik dílčích věcí, jednak ještě jsem se chtěl vrátit k tomu Airbnb, protože tím jsem se na městě trošku zabýval, tím jsem si vlastně na to udělal přehled, jednak ta čísla, jednak o kolik peněz vlastně město přichází. No. Město Praha ročně přijde na tom Airbnb na řádně vyblaný turistický poplatek, který jsou něco 20 korun na den, jako velmi nízká sazba, a je to asi 160 nebo 170 milionů ročně. Dokonce ta centrála Airbnb je s Prahou ochotná jednat o tom, že nám ty peníze bude dávat, když nebudeme jako město, když nebudeme trvat na to. To je jenom jedna složka toho, co oni mají platit. To vůbec nemluví o daních z příjmu z toho podnikání. To je jenom ten turistický poplatek. Takže oni, aby Praha mlčela a nechtěla žádnou legislativní změnu v té věci, tak nám to klidně jako jsou ochotní. Ani se jim moc nedivím. Ale to jsou všechno peníze, které utíkají do veřejné sféry. Nám se potom říká, není na vysokorychlostní tratě, není na tadyhle výstavu sociální bydlení, není na dávky. Teď zrovna je, teď zrovna 2-3 roky se o tomhle tom nemluví, ale ona tady ta konjunktura zase pomine a pak se začne zase škrtat. A v té škrtací éře, jako pokud jsme si nenašetřili, nebo pokud jsme nenalezli optimálnější způsob, teď je příležitost je prosadit na to, jak si dobře identifikovat ty mezery v tom různých podnikání, který vzniká celkem legitimně tam, protože tam je výhodnější. Kde zrovna není ten státní dohled, kde zrovna není žádná ta regulace, kde zrovna není ten výběr těch daní, tak tam vznikne to podnikání, kde najednou začne být výhodnější, takhle vzniká Airbnb, a to má ale pro město svým způsobem vedle těch finančních může být potenciálně fatální dopady. Pokud se na jednom místě, teď já nevím, třeba v Havelském městě v Praze, třeba se bude koncentrovat velké množství takových bytů,
kde nebudou bydlet vůbec žádní lidi, nebo velmi malý množství lidí, kteří mají k tomu místu nějaký vztah, který tam bydlí trvalé, a když mají zájem na tom, aby veřejný prostor, který tam je, aby podnikání, který se tam odehrává, bylo nějakým způsobem pod nějakým dohledem, chtějí tam lečit psy a chtějí s nima chodit do zeleně, chtějí mít dětma na hřiště a tak dále, všechna tady ta infrastruktura v kuse. To znamená, tenhle ten jeden typ sdílené ekonomiky bude soustředit na jedno místo, tak je to velký riziko, ale jinak tak, jako takový Airbnb, proč ne, v nějaký podobě, jako sdílený bydlení, ono to nájemní bydlení je přece možná taky ta sdílená ekonomika, možná je to sdílená ekonomika starší než ještě z doby, než se o ní začalo mluvit. Airbnb, omezit v čase, ale to znamená pro jeden byt na nějakou dobu v roce, jenom, nevím, třeba 30 dnů, 15 dnů, nevím, jaká je ta sazba přesně, Berlín má už 60 dnů, tak jsou města v Evropě, které to zakázali úplně už. A potom taky teritoriálně, aby na určitým domě mohlo takových bytů být jenom určitý množství, které jsou tímhle tím způsobem. Myslím, že ta služba byla dlouhodobá, že skutečně na několik let to je tím, který funguje jako na pár týdnů nebo hodině. Ale že by to byla služba, která by se poskytovala těm lidem v tomhle domě, tohle té formě, ale prostě je dlouhodobě. Jasně, tak to je pak ale nájemní bydlení. Ztrácíte sexy název, ale dostává se k tomu názvu, který tomu bezpečnosti. Tohle byla jedna poznámka, druhá poznámka k tomu, co jste myslím říkali. Když se postaví vedle sebe to, že vlastníte byt, na konci už máte splacenou hypotéku, a to, že bydlíte v bytě, ve kterém musíte platit nájem, tak to vypadá, jakože je samozřejmě vždycky výhodnější to vlastní. Ale všechny ty, jako jednak ty ušlý příležitosti, který v době, kdy jste splácel tu hypotéku celý ty roky, který vám ucházeli, protože jste prostě se bál třeba opustit zaměstnání, abyste tu hypotéku mohl splácet dál, a proto jste neriskoval. Ale když jste zůstal v zaměstnání, který vás nebavilo, který vás prostě ve výsledku už jenom fixovalo k jednomu místu, tak to jsou mám pocit taky faktory, které nejsou tak úplně zjevný, ale přesto je potřeba si myslím, že do toho započítat. Pak ještě ta poznámka, jako přijde mi strašně paradoxní, že v naší společnosti je hrozný tlak na to, aby se veřejná sféra nezadlužovala. A vůbec žádný tlak nebo diskuze nad tím, že není dobrý, když se zadlužujou jednotky. Jako kdyby naopak všichni jsme se měli jako jednotlivci zadlužovat, dokonce jsme k tomu jako vybízení soustavně. Půjč si, když nemáš na to si to koupit, ne? To mně přijde, že je jako vlastně něco, co si zaslouží taky velmi brzo už jako polemiku nějakou. No. Protože přece proč by se měli ty jednotlivci chovat jinak, když ta veřejná sféra? Pokud možná bychom se neměli zadlužovat jako ti ani oni. No. A pak poslední věc, a ta se týká toho těch lidí v, řekněme, seniorním věku. My jsme do toho programu nakonec začlenili vlastně i jednu věc, která se týká právě tady tohohle stavu, to znamená změněných potřeb a taky objemu financí lidí v tom jako postproduktivním věku. A chceme, aby vlastně vznikla možnost, že ta veřejná sféra, je to trošku už jako přesahuje jiného tématu, aby ta veřejná sféra vlastně uměla odkupovat na zpětní hypotéky bydlení od lidí, který si tím můžou dost podstatně přilepšit na důchod. To znamená, splácíte pak nějakou dobu, máte teda ten vlastní byt, pak vám najednou ale přijde důchod 12,5. Pak vám zemře partner, manžel, manželka, někdo. A teď najednou už není prostě z čeho platit ten, nebo tak, za bydlení zaplatíte tolik, ale ty ostatní náklady prostě najednou začne být problém. A v tu chvíli se vám může docela paradoxně hodit, třeba máte potomky, nebo jste na ně zavřel. Nebo oni na vás, že to jde jako druhý. V tu chvíli se vám může hodit docela situace, kdy vy tenhle ten byt nabídnete do té veřejné sféře a ona si ho vlastně jakoby odkoupí od vás zpátky a vy vlastně dostáváte ve výši té zpětní hypotéky. V některých případech to může být docela podstatně zajímavý přilepšení prostě k důchodu, i třeba jeho dvojnásobek. Tak to jenom na tu otázku a tím vlastně. Tak já moc krát děkuju, že se nám už bohužel nachýlil, ale stejně jsme tady společně vydrželi poměrně dlouho. Myslím si, že nám trošku pomohlo i počasí v tom, že jsme tady dostali ten vojný počet.
spolu diskutovat až čtvrt na devět. Já bych v první řadě chtěla poděkovat všem našim panelistům, protože se dnes diskuze, velmi zajímavé diskuze, účastnili. Díky moc. Děkovat i vám za účast a zároveň ještě chci říct, že tahle debata není poslední z těch, které se váží k výstavě o nájemním bydlení a příští týden v pondělí 5.6. bude další, která se bude věnovat historii a specifikům nájemního bydlení, takže dorazte i na ní. Díky moc krát. Já.